Ahoj, my vás vítáme tady u našeho 7. hraní VSN. Ahoj, můžete říct taky všichni. Skvělý. Vítám tady svoje hráče a vždycky začínám od Tama. Já teda vždycky těsně předtím, než řeknu vaše jméno, tak zapomenu, jak se jmenujete, takže mám takovou chvilku paniky. Takže Krištof, Alžmit, Pavel. Můžete můžem říct sami, no? Jo, tak si představte. Ahoj, já jsem Kuba. Já jsem Pavel, ahoj. Ahoj, já jsem Bětka. Oh. Vašek. Já už někdo tady nebyl, dobře. Zuzka! Zuzka, je to strašně smutný. Na mě taky zapomněli, neboj. Než se vrhneme do hraní, který bude určitě v plném nasazení a úplně v pořádku, tak bychom si měli zopakovat, co se dělo minule. A my jsme všichni zjistili, že se to nepamatujeme. Už takže jsme vzpomněli, všechno víme. Všechno víme. Protože Bětka si psala. Tak Bětko. Dobře, takže jsme ve vesnici, která se jmenuje Vevery. Vavery s přihlasovaným A. Vevery. Vevery, kde je textilka místního podnikatele Hugo Gustafsson Forsberg. Forsberg. Jako ten hokejista. On furt není, vypadám jako někdo, kdo kouká na hokej. Forsberg. Počítám, že z V. Ne. Z F. Kámo! Kde by... jaký V? Kde bys vzal V? Když to je jedno, stejně to jako nikdo nevidí napsaný. Já to vidím napsaný. Dobře. Textilka funguje teprve 2 měsíce. A ve vesnici místní vesničáci textilku nesnášejí, nikdo v ní nedělá. Dělají v ní jenom místní přistěhovalci, který bydlejí v ubytovně. Kam se byli naposledy podívat tady pánové, kteří to završili tím, že se tam společně opili? Ne, my jsme získávali informace. Byl to v rámci A promile. A Hugo tam byl s náma, teda myslím. Hugi je všude s náma. Hugi, pro ty, kdo si náhodou naladí, ten děl jako první, tak Hugi je pes. Jo, to není to sob, je to jenom reprezentace mého psa Hugiho. To je esence. Esence. Je to zvíře. Ve vesnici jsme, protože zjišťujeme informace o tom, proč zemřel místní blázen August Ore, který byl ukopán a potrhán divokým zvířetem v lese. Ta záhada... Ukopán? Může být. To prase je kopala jak CJ na zemi prostě. Je to záhada, protože v místních lesích nežijí divoká zvířata. A byť smrt byla prostě oznámená jako hrozná nehoda a dál to nikdo nevyšetřoval, kromě záhadného dopisu, kterýho jsme dostali od nějaký anonymní tipky. A my tři, což znamená tady otec Blaké. Ty chytrý z té skupiny. Oskar a já, tak jsme se vydali do místní stodoly, kde jsme potkali Ingmara, kterého jsme strašně zprcali o tom, že řádí v okolí prasečí mor. Snažili jsme se podsunout myšlenku, že řádí prasečí mor. A zároveň jsme z ní vytáhli informace právě o Augustově smrti, což bylo právě to, že byl teda jako podupaný, měl protrhnutou tepnu a zjistili jsme, že měli nějaký divný pohřeb, který byl takový, že nikdo neviděl to tělo, takže tam jsou nějaký shady věci. Zjistili my. To zjistila ta blbá část. Já jsem nevím, že blbý. No a naposled jsme se vydali do kostela, kde je místní farář, který se jmenuje otec Anders, který mu je plus 60, je špinavý od jídla a od pití, vypadá ožralé a první věc, kterou se zeptal, bylo tady otce Blakého, jestli ho přijel vystřídat. A to jsme měli naposled. The end. Výborně. Kvalitní the práce. Beginning. Přesně tak. Okay. It's the end. Takže intro. Takže intro a můžeme hrát? Jo. Mm-hmm. Otec Anders, který jako poslední se zvedl z lavice a tak jako potácivě se k vám vydal a ukazoval tady na otce Blakého s tím, že vy jste mě přišel vystřídat. Ti
tak jako chytne za ramena, stiskne a cítíš, jak mu jako páchne prostě ten dech tím vínem. Tohle psala by mě někdo přišel vystřídat a pořád mi nikdo neodpovídal, vy jste mě teď přišel vystřídat. Ano. A můžu odejít hned? Ne, musíte mi všechno vysvětlit. Všechno vysvětlit. Já jsem to všechno psal v těch dopisech, ne, že tady prostě to nejde. Tak. A co jsi... Co pak jste pil? No, tak... A máte dlouho ještě? Jak dlouho je to, co jste pil? Tak podívej na to láhev, co se tam prostě někde kutálí, vypadá jako, to víno. Vypadá jako, že spíš střízlivý, nebo že teďkon... Ne, vypadá, že tak posledních třeba 5 let je konstantně v lihu. Dobrý, mě zajímá, jestli jakoby mu pomohlo teďkon jakoby dávat smysl víc, kdyby byl teďkon opilejší, nebo kdyby byl střízlivější. Jakože vypadá, že je hodně opilej. Jo. Mhm. Takže spíš ho potřebujeme být střízlivý. Takže spíš kafa. Ne, potřebujeme, aspoň bude... Aspoň bude sdílnej. Sdílnej. Dobře. Pojďme si tady sednout. To jsou mý společníci, oni mě doprovázejí tady na cestě z do Vévery. Dobrý den. Pozdrav vám. Dobře, stěchám se sednět. My jsme vám přišli pomoct se všemi problémy, co tady máte. Povězte nám o všem. A fakticky já jsem to myslel. Máte ještě? Máte ještě? Znám někde zmešený víno. Posvěcený víno. Já pro ně vyrazím. To se tolik nehodí, ne? Felixi. Co? A nic. Co? Všichni se musíme trošku uvolnit. A pomoct zde otcovi Andresovi, jo. Aby nám pověděl více. No, tak prostě tady to, jako já jsem se snažil, že ho vést tou správnou cestou, ale oni prostě jako nechodili ani do kostela. A pak začal, tak to se nedá moc počítat, takže... Co začalo, prosím? No, že pak začali, tak jak se tady začala stavět ta továrna a jsou tady ty lidi, tak oni pak začali chodit, protože... Nevím, musí asi, nebo prostě by bylo divný, kdyby jakože nechodili, ale teď prostě už... Nemůžu už fakt... A to nám říkal taky. Nalaz mluvte tady v kostele. Podívejte se, tak ty lidi prostě nechodili do kostela, jo? Takže já jsem... A proto jsi se ožíral? Tak já jsem se samozřejmě snažil dovést na tu správnou cestu, že jo? A... To se vám moc nepovedlo? Nepovedlo. Zpětoval jste někdy se? Tak furt, ale tak když já jsem psal sem do Upsaly, aby se mnou jako někoho poslali místo mě, protože očividně to prostě nejde. A... Kolego, trápí vás něco ještě hlubšího? Nechtěl byste se svěřit? Jo, tak... Já můžu přijmout vaši zpověď. No tak prostě to tady to jde od 10 k 5, já jsem rád, že jste tady teď, protože potom co umřel, no však víte. Tak, August Ore? Jo, August, no. Tak to teď bude asi, já nevím, to znamení za znamením. Já prostě musím, očividně nemůžu dělat tohleto. Nikdy už. Znamení za znamením. Máš to víno? Bylo tam nějaký kalíšky třeba, ceremoniální? Jo, stopro. Rozlejeme víno. Thor tam kouká na nějakou sošku a taky jako... Mošmatává. Jako nějakýho andělička nebo mošmatáváš? Ne, jako tak prostě různě kouká, tak... Je to všechno takový jako zaprášený. Prostě. Nějaká soška možná zůstane v ruce, omylem. Ale otče, co máte vy společného se smrtí chudáka Augusta Oreho? Vždyť tak to, že někoho roztrhá divoké zvíře, to se prostě tady na venkově může stát a brát to jako znamení, to jim přijde poněkud... předčasné, nebo rozumíte? No, tak jako tak
Stalo se mu to, když šel odsud, že jo, zpátky domů, takže... Když šel z kostela? Jo, no tak on za mnou občas chodil zpovídat se a trochu to, no. No byl blázen, víte, on jako furt vykládal, že vidí nějaký věci a takový a měl pocit, že ho někdo pronásleduje, nebo... A kdo by ho asi tak měl pronásledovat? On říkal, že slyší nějaký jako funění v noci, nebo... Funění? Že se někdo snaží dostat k němu domů a... A on žil sám? Nemohl to být třeba jeho manželka? Ne, on žil sám, on neměl žádnou manželku. Aha. Jestli můžu, Felix by mrsknul investigativní pohled směrem ze dveří kostela a nakreslil pomyslnou čáru vedoucí k vesnici. Aha. Vede skrz les? Vede okolo lesa. Okolo lesa. Uh-huh. Víme, kde byl nalezený, nebyl nalezený na okraji lesa? Byl nalezený na okraji lesa? No, říkali nám v lese. V lese. Felix si přitiskne ukazováček k rtům, udělám. Ale... No a ještě jedna otázka. Vy jste říkal, otče, že ty vaše tady místní ovečky z Vevery, že jaksi jejich docházka do kostela nebyla úplně uspokojivá podle vašich představ. A co tedy tak dělali, tak v neděli, nebo prostě jak naplňovali svoje duchovní a spirituální? Jsou furt chodili do toho lesa, prostě nějaký kytky, nosili tam věci a tak. A to je nějaké konkrétní místo, kam chodili? Nebo tak obecně, že vidí nějaký strom, dají tam kytku? A já jsem tam nikdy nebyl, protože oni nemají rádi, když jim tam chodí někdo, kdo tam... Oni tam jako... Těch, protože moc lidi nepouštějí, že jo? Teda teď musí, ale to je taky jako... Teď hlavní... musí? Kam no tak to, co to tady pan Forsberg koupil, tak to už jako vlastně jeho les, že jo? A můžu se zeptat ještě na Augusta. Vy jste tady zmiňoval, že vám se nikdo do toho kostela nechodil. No, kromě něj. Mm-hmm. Mm-hmm. No, on nebyl moc na modlení, takže... Já jsem se mu jako snažil pomoct, ale je pravda, že než umřel, tak začal projevovat velkou snahu o to zlepšit svůj vztah. Tak jsem mu půjčil Bibli, ale to pak umřel, no, takže... A tu Bibli, to jste mu půjčil sám od sebe, nebo si o ní řekl? Ne, on se, no tak zeptal se mě, jestli mu můžu poradit, já jsem řekl, že se musí pročíst, protože já už moc bych asi neměl nikomu radit v ničem, nikdy. Takže jsem mu půjčil tu Bibli a on mě vlastně chtěl, takže vlastně asi obojí, já nemůžu si, máte, můžu? A to byl ten, no jistě. A to byl ten den, kdy ho napadlo to zvíře, anebo někdy ještě předtím? To bylo tak... No... To bylo... Tak to někdy v okolo té doby. Ale ne ten den, protože tu Bibli on furt má někde doma, ale... No a chudák pan Ore, říkáte otče, že měl nějaké starosti, že se snažil zlepšit svůj vztah k Bohu, možná se snažil očistit svou duši od svých hříchů. Říkal vlastně, co z jeho minulosti nebo z jeho činů ho nejvíc trápí? No, tak on byl ve válce a říkal, že tam něco to, že tam něco jako udělal, nebo zabil, něco viděl a prostě mu přeskočilo v té válce. Já si myslím, že se prostě jenom chtěl zbavit tady těch svých viděn, ale... Tak někoho zabít ve válce, to zní sotva jako smrtelný hřích, že? To je něco, co je tak nějak účelem války. No tak... Pořád je to... Ne, já nevím, prostě možná někoho zabil... Nějak... Nevím, prostě říkal, že... Vám se nesvěřil. No, my jsme to tomhle úplně... Během zpovědi třeba. Ne, já myslím, že prostě jenom byl v šoku z toho, co se tam dělo. To je jako... Prostě válka je zlá věc, že? Což nemůžete pochopit, ale... Příteli, podívejte. Vy jste prováděl pohřeb Augusta? Já jsem, ano, prováděl pohřeb, ano. A teď si musím vzpomenout, v té minulé epizodě jsme tam hrob viděli, nebo jsme neviděli? Viděli jste ho viděli. Viděli jsme hrob, ale neviděli jsme... A vypadal normálně. Jo. Ten pohřeb taky... proběhnul třeba před měsícem, ne? Nebo dva týdny zpátky. Dva týdny zpátky, no. Třeba porostnej. Žádný modrý kytky tentokrát.
Dobrá, dobrá. No, já jenom, víte co, krom toho, že tady možná dojde k nějakým změnám mezi otcima, my tady taky vyšetřujeme prasečí mor. A, prasečí mor? Ano, prasečí mor. A tady v životě nikdy žádný zvíře nebylo nemocný. Mm-hmm. Tady nikdy nikdo není nemocný. No, takže... přesně, proto se to zaslouží vyšetřování. A, tady nikdo nikdy není nemocný? A si dobrý obzduší nebo to, víte co, já možná budu muset provést pitvu, aby jsme vyloučili... Prosím. Mm-hmm, aby jsme vyloučili, že není kontaminovaná půda prasečím morem. Potřebujeme exhumovat to tělo. To celé to nejde přece. Nebojte, pak ho posvětíme a vrátíme ho zpátky do půdy. Ne, máme kněze, ono to jde. Je jiná doba. Máme jiná doba. Doba se mění a s ní přicházejí i pokrokové metody, které musíme přijmout do naší praktice, jak to je českým. Repertoáru našich. Do repertoáru našich, života. Našich praktik. No ale tak, ale vykopat tělo, to je... Já slibuji, že to bude ve vší úctě. Příteli, tohle už není 17. století. Máte lopatu? Ne, no, jasně, je tam lopata z toho, když jsme tam to tělo zakopali. Víte, dobře, otče, asi máte. Konec konců už je to vaše záležitost, že já už vlastně prakticky odcházím. Jo, ještě. To je trošku rychlejší, než jsem čekal. Já, jak jistě víte, mám možnost zjistit, že stav, a tím vás nechci urazit, příteli, že stav fary, do které bych měl přijít, je horší, než se zdá. A mohl bych pozici odmítnout, což mám nechci samozřejmě. No, protože dělat... když už jste tady, tak to přece jako nemůžete odmítnout, ne? To už jste tady, jakože už jste tady na furt, ne? Kéž by byl život takhle jednoduchý, příteli. Kéž by byl takhle jednoduchý. Vy sám víte, že život je nekonečná zkouška. No, to je nekonečná zkouška. Abyste věděl, že vy jste se narodil hříšný. Každý jsme se narodili hříšný a musíme každý den pracovat, aby to tak nebylo. No, dobrá, tak můžete vykopat tu mrtvolu. Děkuju. Pojďte, oče, půjdeme se napít mezi časem. Dám uklidní nervíky, že jo? Máš lopatu? Já jdu, já to vyleze ven a veme lopatu a začne kopat. A kdo tam s ním jde? Já určitě s tebou. Hlavně opatrně, až ucítíš, ať nepoškodíš čelo případně. Občas ty rakve se propadnou. Hele, proč teda jakoby nejdeme do toho lesa a nenajdeme toho divočáka a prostě ho nestřelíme? Já myslím, že to klidně můžeme. Já bych postupně projdeme, teď jsme tady ve vesnici. Nevím, proč jsme našli přes ten les, přes který jsme mohli. Ale po cestě zpátky můžeme, že? Protože jako tak, jestli tady mají prostě divočáka, tak ho prostě můžeme střelit a je to vyřešené, ne? Já, když si vzpomenu na ten dopis, takhle z hlavy, tak... Tak pisatelka tam právě zmiňovala, že se nic podobného nestalo, že zvířata jsou velmi plachá, že nikdy na nikoho žádné zvíře nezaútočilo, že by ráda vysvětlila všechny důvody, ale že je si naprosto jistá, že tento případ spadá do našeho pole působnosti. Jo, takhle. Jo. To dává mnohem větší smysl. Můžeš ještě předtím, pardon, jeden dotaz pro to otce, totiž. Otče, vy jste tady jakože první kněz tady ve Weberu? Nebo jste měl taky svůj učitelce? Já jsem sem přišel po tom, co tam předtím umřel. Aha. Na stáří. Na stáří. Ještě. Ještě aby ho rozlapal divočák, že jo? Ne, to se tam nikdy nestalo. A... Víte, jak dlouhá, jak starý tady ten kostel? Kdo ho poprvé postavili? Kdo byl tady první kězem? Co to je dávno docela. Jo? Jak je tam dlouho, zeptej se. jak ono konkrétně tady dlouhá? Ha, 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 ha.
Felix dostane takový jako vnuknutí, ale pak ho potlačí. Jako kdyby na sebe cítil ohnivý pohled paní hry. Já strašně doufám, že budeš někdy game masterovat ty a prostě budeš mít všechny timeliny prostě na minuty vyřešený. A vždycky se tam a ty uděláš jenom vytáhneš hodinky, který máš teď, vytáhneš hodinky, uděláš. No, to bylo 7 dní a 15 minut a 13 sekund. Přesně. Bylo jaro. Teplota vzduchu 20 stupňů. Ne, víte totiž, jestli když poprvé tady teda místní se usadili ve Vévery, jestli už jako měli ten kostel, nebo ten kostel tady potom dostal. Já myslím, že pozdě, tady byly nejdřív, že tady jako by byla ta vesnice nebo osada, nebo co. A pak jsme sem prostě přišli a postali jsme jim kostel. Jako... Ne, to jste udělali moc dobře. A nevíte, kolik generací zpátky, kolik kněží tady mohlo být před vámi? Já nevím, 4, 5. Dobrý večer. To je dlouhá doba. Tak 3 je třeba, nevím. Je to v pořádku, to je v pořádku. Tak jo, jdem vykopat blázna. Mám tady to tělo. Ne, ty máš rakev. Tělo? Máš rakev, ne? Máš rakev. Tak to mi je to tělo, ne snad? No, tak taky vytáhnem tu rakev. Já ti pomůžu. Je to hrozně lehký. Strašně zabereš a úplně jakoby... Jsme tak strašně silní, Tore, nebo? Ano, ale nemyslel jsem, že až takhle moc. Otevřeme to. Prázdná rakev. A je to tady. No. Ta rakev byla normálně zavřená... Zabitá jako... Zabitá. Zahřebíkovaná. Zahřebíkovaná, přesně tak. Kdyby prostě úplně... A normálně, jako by nepřišlo by vám to divný, že prostě rakev, ale... A vypadá čistě vevnitř. Není to jako, že by byla nějaká... Jo, není to jako, nejsou tam, není tam díra, že by někdo vylez, nebo něco takového. Je to prostě jako, jak kdybys postavila rakev, a udělala pohřeb a všechno jako správně jediný, co tak si zapomněla dát tělo do raka. Takže tak dejme vypadá. Tomu, že kdyby tam bylo tělo položené a chvíle ano. Tam bylo, ano. Tak to nebylo. Tak, přesně. přesně. Jakoby nemáš tam žádný stopy, žádný jako chycený vlasy mezi těma nějaký lidský šťávičky. Jo, nic takovýho. Dobrý. Ten poštářek má otevřený tý rakle. Přesně, ten poštářek ani není tam v té paměťové pěně, není vůbec otisný. přesně. Oskar se otočí, nakráčí dlouhými kroky zpátky do kostela a říká otci Andersovi, otče, můžu se zeptat ještě na jednu takovou malou podrobnost ohledně pohřbu starého chudáka Augusta? No jistě, můžete. Pamatujete si, kdo byli ti, kteří nesli jeho rakev? No tak tady místní, že jo, Ingmar a to... Ingmar jí nesl, zajímavé. Ingmar. Kdo dá? Musí zasloužit další šikanu. Ingmar a jeho přátelé. No, tak... A zeptej se ho, kdo dával tělo do rakve. Už tam žádný není. Žádný tam není? Ještě chvíli, já jsem myslel, že budu bolet. Cože? Ne, že už není víno tady totiž, žádný už tady není. Ne. Zdá se, že místní jsou velmi dobří v pantomimě. A kdo byl zodpovědný za ukládání toho nešťastného těla do té nešťastné rakve? To oni si tak jako nachystají vždycky sami, že jo? Jakože ty pohřby. Taky Ingmar a jeho přátelé. No tak, aby to zůstalo v rodinném kruhu, nebo jakože rodina, prostě tady místní si, místní... Měli Augusta rádi, tak se o něj chtěli postarat, chtěli mu poskytnout poslední službu jako komunita, shromáždit se kolem něj, dát jeho tělo do rakve a pak to tělo v té rakvi odnést sem na hřbitov, kde potom bylo pohřbeno do země. No. Výborně, děkuji, otče. Takže já jsem zůstal na tom hřbitově a koukám na ty ostatní hroby. Jo. Jak starý jsou ty ostatní hroby? Který z nich vypadá jako, že když se podívám, jestli tam jsou třeba data, nebo tak něco na kamenech? Nebo... Data tam asi úplně nejsou, ale jsi schopný odvodit z toho, kolik lidí zhruba žije v té vesnici, že to vypadá jakoby jako normální počet hrobů, který bys čekal, ale jako chceš kopat další? Přemýšlím nad tím, ale zároveň jestli, jak často tam jako někdo, jestli prostě běžně někdo umře a je rovnou pohřbený tady,
A nebo jestli prostě ani semka ty mrtvoly nedávají a jenom třeba August Ore byl tady jako pohřbený a ostatní jsou třeba někde. Jasně. A já si myslím, že to zvládneš odvodit. Normálně to vypadá jako, že někdo umře, takže ho pohřbí a... Dobře, v tom případě bych chtěl najít... A připadá... Víš co, hoď si na investigaci asi? Jasně. Raz, dva, tři, čtyři, šest. Mm-hmm. Mám dva úspěchy. Mm-hmm. A vypadá to, že přesně, jako by někdo umře a oni ho normálně pohřbí. Zvláštní je, že ta hustota těch těl, nebo ten počet těch těl, těch hrobů, ano. Je větší, mnohem větší než jako předtím, posledních třeba tři let. Posledních pět let umírá víc lidí. Jo. No je tam víc hrobů. Dobře. A v tom případě přijdu do kostela a Tyre. Máš ještě lopatu? jasně. Nechal jsem ji venku. Chceš pomoc? Ano. Mm-hmm. Přátelé, pojďme ještě se prosím. Čedek, máš ještě trošku toho vína? Ono už fakticky došlo. To je další. Otče, prosím, najdete pro nás ještě špetičku někde vzadu. Jo, tak já se potom podívám. Ano, tak já půjdu. Potřebuju na to kopání vícíli. Jo, no jasně. Byl jsem ještě nějaký další lopaty, ať tam máme šupity, dupity, ne? Co se děje, proč další kopání? Mám podezření, že by možná nebylo na škodu se přesvědčit, že i ty ostatní hroby nejsou prázdné. Dobře. Máš nějaký vybraný? To se mi líbí. Já bych začal, našel bych nějaký datum, který je nejbližší hnedka. Jasně, druhý nejčerstvější hrob. Přesně tak. Jak je to dál? Prosím tě, tak je to přesně 2 měsíce a 3 dny a 4 minuty. To poznáš podle toho, jak se drolí ta hlína. Digitál takhle. No tak už si do toho, prostě. No a teda, a vy si teda myslíte, že ten prasečí mor tady opravdu je, nebo to je jenom jako, jenom to, já totiž jsem trošku byl zmatený, já myslel, že opravdu tady je divoké prase a vy teda všichni jste prasečí, že to tak není? Ne, jsou tady nějaké pohanské čachry. Teda by příznaky prasečího moru bylo zmizení z hrobu. Já myslím, že je asi celkem jasné, co se tady v tuhle chvíli děje, ne? Máme tady nějaký místní přírodní kult, který odmítá podřídit sebe sama autoritě církve, který tady dělá nějaké svoje alternativní rituály zjevně, které dost možná způsobují, že tady nejsou nemoci, že zvířata jsou plachá a přátelská. Vypadá to, že místním se to možná vyplatí, ale zároveň to jsou... Tím pádem místní, kteří jsou v kontaktu se silami, se kterými by možná být v kontaktu neměli. A pokud byl August jediný, kdo se tady přátelil s otcem Andersem, tak možná, že měl někdo zájem na tom, aby někdo takový v jejich komunitě už nebyl. Myslím, že nešlo jenom o to, že se kamarádil s Andersem. Myslím, že August měl zrak. Asi ano. Oskare, přírodní kult, myslíš jako... Pamatuješ, jak jsme cestou sem zastavili na čurání, nebo co to bylo, a v lese jsme viděli, příteli, runy na stromě, nebo kdo to viděl, někdo to viděl. A věnce a... Ano, to je teda součástí kultu. Tak ti lidé musí mít nějaké spirituální vyžití, když nechodí do kostela, že? Chodí někam do lesa, Andres to říkal, chodí někam do lesa. Nikoho tam nepouštějí. Proč? Jo. Nechodí tam na houby, že? A my ale nevíme, kde to místo je. Proč jsme se nezeptali teda pana faráře, otce, kde tohle místo je? Protože Andres se tam nepouštějí, takže Andres možná neví, kde je. Já si myslím, že bychom se mohli zeptat spíš Ingmara, který evidentně má všechno, spoustu znalostí, které by se nám velmi hodily. No tak já jsem samozřejmě pro navštívit Ingmana. Nicméně to tělo už tady je vykopané, teda ta rakev. A je tam něco? Není. Teda není. Takže máme VSN, který zařizuje místním blahobyt a život prost nemocí a výměnou za to chce jejich mrtvá těla. Možná ne mrtvá.
Hezký. Žeš, to je tak dobrý. Přátelé, možná bychom měli zakopat zpátky tyto rakve, aby si místní nemysleli, že rovnou víme všechno a vyrazíme zpět do vesnice. Dobře. Dobře. Nemyslím si, že je dobrý nápad rovnou bych chodit do jejich lesa. Předtím, než budeme vidět, s čím se potýkáme. Můžu se ještě zeptat, jestli na tom kříži bylo jako třeba nějaký... Jako, jméno? No, jméno a věk toho. Bylo tam jméno. Čekaj, co myslíme? Eva? To je švédský jméno. Halo? Dobře. A Eva. To jsou strašný jméno. Nebudeme vyslovovat. Larsonová. Eva Larsonová. To je švédský basic. A jako prostě jenom mladá, stará, to je v podstatě jediné, co mi stačí. Stará. Jaká babi. Babi, přesně. No, Ingmar si každopádně myslí, že já a tady otec Blaké jsme trošku, jak to říct, blázní, že? Po tom výstupu, který jsme s ním měli, tak je otázka, jestli ho u toho udržovat, toho dojmu, a nebo jestli... Blázní? No tak, náš rozhovor s ním neprobíhal v úplně nejracionálnějších intencích, že ano? Nemohli bychom to... slyšela jsem teď o takové metodě, která je akorát populární u policie v Stockholmu, kdy při nových metodách výslechu podezřelého použijí takzvaného špatného policistu a dobrého policistu. Možná bychom tuto metodu mohli použít také. Jakože jeden je zlý a ošklivý a ten druhý potom vypadá o to líp, nebo? Já myslím, že my už jsme se předvedli jako zlý policista, tady naše trojice. Takže to není otázka vzhledu. No, nám se s Felixem docela podařilo získat docela hodně informací z těch lidí tam v té ubytovně. Myslím, že jsme skvělý hodný policajti. Já myslím, že bychom se s ním mohli napít a třeba nám něco řekne. Že? Třeba ano. Že? A taky mě zajímala jedna věc. Nemyslíte si, že je možné, že pan Hugo Gustafsson Forsberg je v nebezpečí? Nevím, je to možné, ale možná by také mohl mít nějaké vhodné informace. A technicky za tomu ten les patří, takže... No právě. Takže případně třeba bude... Mít páku na ty vesničany? Pokud tady jsou temné síly, které jsou spolčené s těmi vesničany, tak jejich přirozeným nepřítelem je pan Forsberg. No, koukejte se, jak se staral svého měšťáka. Chci se jen zeptat na jednu důležitou otázku. Možná vám to bude připadat zvláštní, že se na to ptám zrovna já, ale připadá nám, náleží nám vůbec narušovat zdejší kulturu? Ano, člověk zemřel. Lidé umírají. Pokud ta smrt ale nebyla přirozená, ale vyvolaná někým zvýše, tak samozřejmě potom je naší morální povinností zasáhnout. Je pro nás důležité naučit se o té vajse. Ale přece i kdyby to bylo tak, že Augusta skutečně ukopal o prase, i kdyby to bylo tak, že tady paní Larsonová zemřela na stáří, a jediné, co by ty vesničani udělali, by bylo to, že by odnesli ta těla a nechali je sežrat nějakým vásenem nebo něco takového. Tak i to je přece porušení morálních křesťanských zásad. Ti lidé nechtěli být sežráni vásenem, ti lidé chtěli být pohřbeni v posvěcené půdě, aby mohli přijít před svého pána na nebesích a vstoupit do ráje. Ano. A zároveň, jestli ten vásen zabíjí lidi, tak my budeme zabíjet vásen, ne? Nebo teda, jakoby zbavovat se vásenu. Ale rozhodně stojím na straně otce ve smyslu toho, že bychom se měli naučit nebo dozvědět o tom vásen co nejvíc. Myslím, že bychom měli rozhodně začít a myslím, že nejlepší způsob, jak zapudit něco takhle mrtvoli požírajícího, pokud je to opravdu pravda, bude pochopit zdejší kulturu. Otče, vy chcete do hospody, ale oni tady nemají. To velmi těžce překonává. A myslím si, že to je určitý růst mého charakteru, že se pokouším tolerovat zdejší kulturu, která nemá kvalitní podnik, ve kterém se člověk může uvolnit, dát něco příjemného a teplého do břicha. To,
Podívejte. Ty ubytovně měli. Technicky za to ano, je to pravda, ubytovně mají. Pojďme se zahrát menší divadlo, co vy na to? Vrátíme se zpátky do vesnice, nebo do města a zahrajeme si takovou malou frašku, takovou šarádu. Ingmar už teď ví, že já a otec Blakemu nejsme úplně sympatičtí a já si myslím, že my můžeme tenhle jeho dojem ještě zesílit, přesně jak říkala Astrid, a zároveň tím pro vás, chlapci, vytvořit dobrý vstupní bod pro to, abyste se mu zalíbili. Co třeba, že bychom já a otec Blake vás předešemi před Ingmarem strašným způsobem seřvali za to, že nejste správní křesťané a že máte nepříjemné pohanské myšlenky a že se na svět nedíváte tak, jak by se na ně měl dívat správný, spořádaný obyvatel švédského království a vy potom za ním jako spráskaní psi půjdete nebo sednete si do rohu, on za vámi přijde a řekne vám, chlapci, my tady máme hezký háj, kde obytujeme lidi, pojďte s námi. Oskar, fantastický plán. Nedokáže představit, co by se mohlo pokazit. Já se naprosto souhlasím. Já bych, mám dva dotazy. Za A, vy to oči nebudete myslet vážně, že jo? Protože kdyby mě pohanil kněz před pánem na nebesích, tak já jenom, aby tam nahoře bylo jasný, že jste to nemyslel vážně. A za B, ale nebudu nás nikdo reálně obětovat, ne? Ne. A ještě mám teda třetí dotaz. Napíšete nám otázky, které jsem vám zeptal? Napíšeme. A můžeme po cestě teďkom zpátky do té vesnice se podívat přes ten les? Jak to cítíte, pánové? Já to moc necítím, abych se pravdu řekl. Nechtěli jsme zjišťovat informace nejdřív? No, jak jinak zjistit informace nejdřív? Otázka, jestli to nevyeskaluje trochu, že kdyby se asi všiml, co? Rovněž taky, ano, já s Dýrem bychom asi nemuseli, protože si potom chceme dělat nějaký šarádičky, tak by to asi trochu narušovalo. Zase pokud se jedná pouze o divoké prase, tak na to aspoň můžeme přijít tam. Já bych myslím, že si můžeme být jistí, že to divoké prase není bohopouhé. Vykopal si dva prázdný doby, Týre, já si myslím, že... Takovou haptickou schopnost prasata nemají. Je pravda, že prasata ráda vykopávají třeba lanýže nebo žaludy, ale mrtvoly to je trošku nad jejich schopností. Ale neumí za sebou zasadit hřebíčky do rakve a zakopat a zahladit hrob. Mohlo by to být velmi inteligentní prase samozřejmě, ano, Týre, ale... Já jsem přesvědčená o tom, že kdybychom tam šli jako skupina, všichni, a přece to není tak, že jako na nás musí zaútočit automaticky divoké prase, když vyrazíme do lesa. Astrid, mně se líbí tvůj přímý přístup k věcem. Já ho svým způsobem obdivuji. Když půjdeme v pěti, tak se nebudeme bát, ne? Astrid. Vzájemně se podržíme. No a není to přece ty máš přece nějakou schopnost tyhle ty vajeseny pak zahnávat, ne? A ovládat, tak nás přece ochráníš. To je pravda. Tak co? Přátelé, děti moje. Pokud se jedná o znázimče, já... Já mám pocit, já bojím se, že bych mohl přilákat jeho pozornost. Jak to? Co ti myslíš? Myslíte? Myslíš mi? Tykej mi, Oskar. Dobře, co ti myslíš, otče? Já nevím, jak vám to mám vysvětlit, přátelé. No všichni máme zrak, ne? Tak to přece tak... Já mám pocit, že můj zrak je trošku... jiný. A mám pocit, že by to násimčí mě mohlo roztrhat třeba. Speciálně mě. A třeba vás nechat. Nebo tak. Já mám pocit, že... Samozřejmě nedovolíme otče. Když říkám, my myslím především náš silný lovec a náš zdatný šermíř. Jak chcete, přátelé. Jak chcete, jestli mě přehlasujete, půjdeme lesem. Ale tak... Budeme hlasovat? Můžeme se ještě jsem taky... proti. Můžeme se ještě rozdělit. Ne, já tě, otče, nechci do ničeho nutit. Protože samozřejmě, pokud se prostě necítíš... můžeme si pak popovídat o tom, odkud tyto pocity pramení, ale... Astrid, hnedka, jak budeme vidět víc informací, já budu první, kdo toho druhý, nebo třetí. Ale budu tam.
půjdu do lesa. Do té doby bych tam nešel, ale vy tam můžete, vy tam můžete. Já souhlasím s tím, že opatrnost je nejlepším přítelem živých. Živých. Takže nejdřív zjistit nějaké informace a teprve poté se potulovat po nebezpečném temném lese mi přijde jako ten moudřejší postup. Potulování se po temném lese zní fakt jako záležitost pro akt 3, to je pravda. No ale pokud je to pouze prase, tak je to v pohodě. Týre, jestli chceš vyrazit napřed a podívat se, jestli to je bohé prase. Já bych se tím lesem docela chtěla projít, tak se to dáme no dva? Tak klidně pojďme. Jako... Běžte. Tak a... mezi tím budeme šikanovat Felixe do hospody. Ano. Felix. Jo, to bude skvělý. Já se jako hráč, se říkám hrozně omlouvám, protože cítím to jako momentum, ale já mám prostě hrozně dojem, že možná ještě něco, co jsme na tom hřbitově mohli vymyslet, jo. Zkud říkáš, že tam nejsou letopočty na těch? Jako někde je něco napsané, někde ne. Teďka na těch novějších jsou. Roznáme ta úvaha, na kterou pravděpodobně Felix není dostatečně střízlivý, jo, ale buď to, máme svrčení z vásen, který potřebuje mrtvý těla, takže ve chvíli, kdy někdo přirozenou smrtí zemře, tak mu vesničení odlifrují mrtvoly a to je ten deal. A nebo potřebuje živý těla a nějakým způsobem se vybírá, kdo půjde jako oběť tomu vásen. Mm-hmm. Možná je to prostě dosažení určitýho věku, nebo to může být tahání slámek, nebo něco takový, mám specifický typ úmrtí. Jinak řečeno, nikdo, kdo mí počítat, jestli jako je, jako kdyby... Kdyby jsme jestli se je jako tam měli něco sednout, společného? Je tam jako, přesně, jako najít tu jako společnou proměnou, která pojí ty mrtví. Jestli třeba jako se dožili stejného věku, je první věc, co mě napadla. Jo. V pohlaví. Jo. To vlastně je jiný, to už víme, že tady je Valorsanova. Jo. Myslím, že můžeme vycházet tady z toho, co otec házel, protože... Jako... To byly dva úspěchy. Tak. Mm-hmm. A přijeme zbytečně házet si na to, jako po druhý na tu stejnou věc. A tím pádem já rozvodu, co jsem řekla tam. A... Ta mnohem víc hrobů najdete z té doby, který je prostě třeba 3 roky zpátky. Mm-hmm. Tři. Nenajdeš tam nic, co by bylo společně. Vypadá to prostě jako normální úmrtí. Je tam skupina docela jako je třeba 4, 5, 6 hrobů, který jsou jako jeden vedle druhýho. To jsou všechno mladí muži. Okay. A ty hroby vypadají jako by líp. Prostě vypadají mnohem... Není to takový to, jo, prostě zmlátíme tady dřevěný nějaký kříž a něco na něho naškrábáme, je to jako, snažíme se dělat hezký hrob. Jasně. 5 mužů si říkal? Tak dejme tomu, 5, 6. Tak. A ty jsou třeba 2 roky, 3, 2 roky starý. Jak dlouho tady stojí ta fabrika, víme? 2 měsíce. Dva měsíce funguje. Jo, tak. Fabriku nepostaví za 2 měsíce. To je pravda. Postaví se tak za 5 až 3 let, bych řekla. Jsou tam jména? Aspoň nejsou třeba bratři? Nebo jo, jsou tam jména, jsou to prostě různý. Nejsou to. Tak. Pokud se na ně budete chtít ptát, tak můžeme potom vymyslet jméno, ale nějak bych to nelámala přes koleno teďka. Hele, to vlastně to asi mají na nějaký, jako, to určitě mají fary, mají nějakou jako, takovou tu knihu narození a knihu úmrtí a takovýhle věci. Mají, no. Když máš někoho, kdo je dostatečně střízlivý, aby tam ty věci zapisoval. Jo, takže tady to nemají. Dobře, takže teďka vy dva pojete do lesa a my pojedeme do města. Rozdělíme skupinku! V tom případě. Týre. Ty přijde otec? Říká, prosím, postarej se o to, ať se dostanete zpátky ven, jo? Bůh ti ženej. Na jaký hod si přijdeš přijat 2. Jo? Talent. A my jsme připraveni, já mám nůž, ty máš stříbrný kulky, my to dáme. já mám výhodu na stopování, ale nejdu s váma. Fun. Pokud teda jde opravdu o to názimče, víme o tom něco víc? Jakože třeba jak to zahnat nebo něco? Já si myslím, že jako zdrhat. Počkej. Tady v knize Homo Ferus máme informaci, že
něco ho celou dobu pozorovalo. V Rezimíně spatřil zubra, majestátní mohutné zvíře, jehož maso by uživilo několik rodin. Když na mě upřel obrovské oči, zdálo se mi, že žhnou jako uhlíky. Můj první výstřel minul a k druhému už nedošlo. Začal mě pronásledovat přímo skrz houští, několikrát mě téměř dostihl. Pronásledoval mě přes půlku lesa a když se mi podařilo několikrát ztratit z dohledu, jako zázrak mě znovu našel. Huška zůstávala někde v těch houštinách. Takže já myslím, že je nejlepší prostě zdrhat. Jako samozřejmě si na to pořád můžete házet, jo, na ty věci, to není, že jste si přečetl tady homoferus a decit. Hugi, pojď, jdeme hledat divoký prasata. Homoferus teda zmiňuje rituál, podle kterého je možný to názemče ovládat, což opět jakoby ledí s tou teorií, možná, že místní ho ovládají. Mm-hmm. A víme, co to obnáší? Ne. Nope. A to jste, myslím, i minule se snažili zjistit a zjistili jste, že neexistuje žádnej jakoby... Stoprocentně... Stoprocentně... Ano, hůl tam zazněla taky. Jo, Lipová. Já mám s tebou. Už jste si dělali nějaký research, ano? Máme po hůl sebou. Ale to nevím. Ty máš vlastně. Něco... tomu rituálu, že je možná důležitá. Možná, to je jedno, mám jí prostě na pokoji, no, nebo něco. Nechceme si jí počit na cestu do lesa? Možná by to bylo moudrý. Asi je možný, že jí mám sebou, tak ani můžu počít, no. Astrid, vezmeš si jí? Tak jo, tak já si vezmu. Jakoby, pokud teda opravdu jde o názemče, tak chceme mít největší výhodu. Já nepředpokládám, že na to narazíme, předpokládám, že se jdeme jenom podívat a volidem. Ano. Taky předpokládám. Ale kdyby náhodou, tak je dobrý být připraven. Ano, dobrý, to je pravda. Hugi, tady máš dobrotu. A vyrážíme. Podrbám jího pod krkem a řeknu mu, dávej na něj pozor. Okay. Okay. Na ně, pardon. Jo, já tady celou dobu je ignorovaná. Takže Astrid a Týr... On je opilej. Tak. Astrid a Týr jdou do lesa, zbytek jde zpátky se hrát divadílko. Mm-hmm. Já bych začala divadílka vlastně, ne? Můžem. Vraždy si necháme až na konec epizody. Tak. Tak. A tady než... tak jako trapně nesedíme s těmi vršejma postavami. Přesně. No tak to snad odejdete, ne? Přátelé, možná vás to nepřekvapí, ale na univerzitě jsem si měl kroužek divadelní. Co jste hrávali? Biblické příběhy jsme hráli. Jednou jsem hrál Piláta Ponského, měl jsem si ruce. Tak to se právě hodí, otče, protože jaksi divadelní představení performativního takového typu, to nikdy nebylo úplně moje nejsilnější stránka, tak možná bych to nechal na tobě, aby ty si byl ten, který povede to grilování našeho mladého Felixe. Ne, to bude silnější, když to uděláme oba dva. Oba dva? Tak a co bych chtěl tady dělat já? Já mu třeba řeknu... Oskar, jseš politik, dělej to, co děláš furt. Budeme se doplňovat. Mám pracovat pro dobro švédského lidu, Felixi, nebo... Jsi o tom, že děláš věci, které ve skutečnosti neděláš, a jsi věci, které nejseš. To se bude trochu osobně. Hej, jako jeden budeš, šarlatán druhý. Budeš, stojíme už na náměstí. To si beru taky osobně, už stojíme Felixi. Na tom náměstí. Budeš, jak můžeš urážet zde přítomného, honosného politika? Aha, to nemáš žádný respekt k ničemu, ke svým starším, k institucím, které naše předky provázely staletí jejich životů. A víš to? Jste, co jste právě řekl? A víte, co je nejhorší? Felix, já mám podezření, že ty vůbec nevěříš v Boha. Otče, prosím vás. Ty jsi jeden z těch šarlatánů. Otče, vždycky je to trochu moc přesvědčivý. Já Felix, jsi od prvního dne, co jsem tě potkal, tebou opovrhuji. Mám pocit, že nechápeš, co to znamená být pravý, správný křesťan a nejsi schopný naplnit i ty nejnižší, nejmenší prostě potřeby pravé, čisté křesťanské duše. Ano, ano, ano. Řekni nám schválně, kdo je tvůj oblíbený světec. Aha. Neví. Slyšíte to? Neví, kdo je jeho oblíbený světec. Měl by si Felix hodit, jestli se nerozbrečíš. Já nevím, co se Felix rozbrečí. Ty hraješ, Felix. Ano, přesně tak. Zebrej si trochu jako... Odeber si mind point, prosím. Vezmu kondici za tohleto. Budu frightened. Dobře, Felix je trochu přemožen, teda, silou toho představení a... Počkat, otče.
Nehoupněte, vždyť jsme si to tolik prožili. Já... Už mi nelez na oči. Ne. Felix, Oskar, Oskar dělá pohlavek. Míjí si nad tebou ruce. No to je dobré. Víte co? Víte co fajn? Kdo vás ostatně potřebuje? Čemu kdy církevní, církev a papáši kdy pomohli? Huh? Čemu mi kdy byly ty zpovědi, které jsem před vámi přesíral, stejně jsem vám nikdy nic neřekl žádnou pravdu, která doopravdy bušila v mém srdci. Stejně ten tvůj spolek pro rozvoj švédského venkova je všechno jenom jedna velká lež? Ani nemáš sílu to zacít jakoukoliv lží? Ty myslíš, o kolik jsi lepší než já, Oskare, ale ve skutečnosti já, alespoň když lidi přicházejí na má představení, když si nechali balamutit mými triky, alespoň věděli, za co platí ty, všichni tě tady platíme, daňoví poplatníci švédské koruny, ale ty jsi had, všichni jste hadi, kdyby tady uprostřed toho náměstí rostla jabloň, jsem si jistý, že byste si natrhali jablek plnou nůši a pak se jima přešel, byl vám bylo době. Felix, jsi špinavý šarlatán. Co důvěryhodný. Alespoň. Špinavý šarlatán, zmiz nám z očí, už se s námi nepřátel. Ani o to nemám zájem. Ruháš se, pojďme se taky pomodlit, otče. Ano. Jen běžte, já svými falešnými modlami, sláně si vás Bůh uslyší, protože mě nikdy neslyšel. Jsi mě to trošku přehnal, ne? Nezranil tě? Ne. Ale myslel to jenom tak, ne? Snad to jo, to, jako. Víš, jak to je. Ty nejlepší lži v sobě mají. Já jsem... Mě by zajímalo, jestli jdete pryč, nebo tam zůstáváte. Jo, no, dobrý, odkaz mi to dělat, co taky toho pochodu děláme. Felix zůstane zkroušeně státu, prostě to snaží se jako urovnat si emoce a zjistit přesně to, na co vy si můžete vypovídat, tak si Felix teď vypovídává sám se sebou. Jako tak, ne, to myslel, to... Nemyslel je to vážně přeci, ne? Snad to teď neposere. Tak jako je fakt, že prvních pár dní s Blakem bylo takový trochu jako prazvláštních, ale nakonec jsme si docela sedli přeci, ne? A vidíš, jak o tu takový to velký stavení, kde oni jako mají ten společný prostor, se opírá nějaká žena a je velmi, velmi, velmi těhotná. A velmi. A má jako spletený vlasy, zase ten jako jejich místní kroj a aha, tak jako jakmile si oni zavadíš pohledem, tak jako jenom kývne a udělá pár kroků zpátky, zmizí prostě za tou. Takže vyjdete do lesa, jo? Modrý koule. Tak já si myslím, že se pro ten prsten, co mi ulítnul, zdovolením. Snažíte se hledat něco konkrétního? Prasečí stopy třeba, nebo něco takového? Jo, prasečí stopy. Jak jdete hluboko, by mě zajímalo? No jako teda potom, co oni tady nahučili do hlavy, jak je to strašně nebezpečný, tak možná ne úplně hluboko. No a my víme přibližně, kde se to stalo? Ne, já myslím, že nevíme. Tak prostě... Víte, že to bylo někdy, otec vám řekl, že se to stalo, když odcházel z kostela, že můžete předpokládat, že po cestě z kostela k němu domů, no. Ale ta cesta vede okolo lesa, on byl pesem. Ten Ingmar, já myslím, že nám to neřekne, že ten nám jenom řekne. Myslím, že ne. Jo, já to myslím, no. No, tak nějaký jako, já bych řekl, rozumná hloubka lesa. Hele, já bych jako takhle, já bych šla... Co to znamená, prosím tě? Vidíte jakoby pořád konec lesa? No, ne, pro mě je důležitý to, že jdeme jakoby směrem do vesnice. Jasně. Skrz les. Jenom prostě obloukem jakoby. Jenom trošku třeba jakoby jdeme trošku hloubš než ta přímá cesta. Dej mi trošku, znamená co? Jakoby... Hele.
My jsme viděli, že nějaký ty runy a tak. Jo. Já bych jako chtěla, já jako bych klidně se nořila i hlouběji. Ideálně do toho, na co číslo. Tak teď to napětí spadlo. Kdyby jsme jako šli někam prostě jako najít prostě stopy přesně, jako jestli tam jsou nějaký stopy jako toho jejich jako působení, tak prostě zase ať úplně tam jako neprocházíme jenom lesem a nekoukáme jako na stromy, ale jako tak jako do té hloubky. A když něco narazíme, tak bych se pak držela velmi jenom po kraji, že bych dál jako nešla hloubky. Já jako lovec určitě vím, jak hluboko by se třeba divoký prase mohlo nacházet. Jo. Fair. Tak jo, hele, tak mi hoďte na... No co mi budete házet? Umíš něco? Já mám znalosti lesa plus 2. Dobrý. Já neumím tady ty věci. Tak asi na investigaci, no. Investigation. Myslím, tak já ti pomůžu. Lovec a doktorka vyrazejí do lesa a doktorka bude stopovat, to říkáš. Projdu mi ty znalosti lesa na tohle stůl? Jo, rozhodně. Jo, dobrý. Tak jo, to je plus 3, jo. Já vím, ale já mám investigation 2. Máš lepší než nějaká. Takže plus 3. Ale počkej, kolik máš? 2 plus 3. No, jako dohromady. Aha, ne, dobrý, jestli, tak to nemáš. Kdybys mu pomáhala, tak můžeme prostě jako akorát použít tvoj advantage pro něj. Jo. Já mám 5 dohromady, když to... Já taky. Tak to dělejte. Počkej, mám 5? Ne, mám 7, sorry, hlubno, já neumím počítat. Promiň. Plus 1 ode mě pomoc, takže 8. Tak házej. Tak 8, ok. Prostě děláme stopování společně. Jo, přesně, team building. Spolu jsme se ještě na to nebondili. Tohle vypadá jako nějaký stopy, ne? Já už na to blbě vidím, prosím tě, Astrid, podívej se na to. Dva úspěchy. Vypadá to jako stopy. Jo. A najdete přesně takový to jako, očividně se tady má pohybujou nějaký menší zvířata, polámaný větvičky, stopy přesně v tom měkkým bahně. Mm-hmm. Nevidíte úplně prasečí stopy, ale dostanete se k jednomu z těch stromů, který je tak jako ověšený prostě nějakýma jako pomalu vadnoucíma tady věncema. A budete pokračovat teda dál? Skoro to vypadá jako, že vidíte prostě jeden věnec a někde v dálce jako vidíte další. A ten věnec, který vidíme dál, další, tak směřuje víc do toho lesa, anebo směrem do vesnice? Ne, víc do lesa. Tak co to, Re? Tam je další věnec, tak se podíváme k tomu věnci, ne? Dobře. Tak. Když pokračujete dál hlouběji. Ale teda trošku mě jako překvapuje, že tady nejsou prasečí stopy. Já jsem opravdu čekal, že tady bude prase. Sorry, já myslím, že už jsme se snad ujasnili, že to asi fakt to prase nebude. No takže teda jsme teda přesvědčeni, že to je Vajsen. I když vlastně možná, když jsem četla o lesích, když jsme sem vyrazili, a ty mi to možná můžeš potvrdit, tak jak moc divný je, že tady vlastně nejsou ty divoký zvířata? No jako tady v těch částech je to hodně divný, protože tyhle ty části jsou přesně, tady v těch místech by zvířata normálně žili úplně krásný život, mají tady... Tamhle ta kytka, to je pro divoký prase, to je úplně to nejlepší. A tamhle ta kytka, to je pro jeleny. Výborný. Stopy po strnčím najdete. Jakože jeleny a tak to. Tady ty stopy tam jsou. Takže jeleny tady, ale divoký, ale jakoby takový ty nebezpečný zvířata tady nejsou. Predátoři tady nejsou. To znamená, že jeleni tady budou přemnožení. A to znamená, že srnky ty fakt budou jíst. Furt. To je ale zajímavé, že ty stromy tady rostou vlastně v pořádku, byť ty srnky jsou přemnožený, že to je většinou pravda. Ale jo, přesně tak, a to jsi taky dočetla, že jo, v té knize. Dobře. Tak se jdem podívat, dobrý. Co si ptám. Hele, já bych šla k tomu druhému věnci. Předpokládám, že u druhého věnce vidíme někde zase víc do nitra třetí věnec. Vidíte, dal do nitra třetí věnec a taky, jak se blížíte k tomu druhému věnci, tak jdete okolo takový, jakože pomalu, vypadá, že třeba pár dní zpátky napršelo a teď je tam prostě zbytek toho bahna po té obří louži, která tam byla, který jako pomalu zasechá. A všímáte se, že vlastně uprostřed, úplně přímo uprostřed, je pár jako prasečích stop.
třeba 3-4, který pak zase zmizí. A ty zmizej. Ten jedno vzal to. To přesně. Přesně, přesně. Aha. Aha. To prase jelo na Jelenovi. Tak to skončilo. Ano, přesně tak. A kromě toho, srandisti, se slyšíte jako takový pobrukování. Jakže lidský. Ne, prasečí. No tak já, jako by to bylo nějaký třeba zvířecí, jo, pobrukování. Ne. A někdo si prostě brouká nějakou písničku a vidíte u toho stromu, pod tím věncem sedí malý kluk a plete jakoby jeden z těch věnců a tak jakože prostě tam jenom tak. Pod tím druhým nebo pod tím třetím? Pod tím druhým. No tak, jakoby my jdeme k němu. Ta louže je nějak dál od nás, nebo je to jako... Jenom okolo toho procházíte. Tak já se jenom podívám, jako kam tak třeba směřují ty stopy, jestli to je jako, jakým směrem a tak. Vypadá to... Trošku víc to jako... Jo. Když se k tomu blížíš, tak Hugi se jako zastaví. Sedne se a odmítá jako jít blíž. Hugi, co je? K té louži odmítá jít. A jako zastaví... No... Aj. Hugo. Prostě si... Ne. Hugi. Jako fakt vypadá, začínáš se mu trochu jako ježit, chlupe na krku, vypadá tak jako, že něco mu neštimuje. A ty stopy vedou jako trochu dál tím houštím. Tak já nejdu blíž, já se vrátím k Hugimu a pobídnu ho, abychom šli k tomu druhému věnci. Hugi prostě zastavil a čeká. Co se děje? Myslím, že bychom se měli vrátit na cestu. A nechceme se zeptat na něco. Ahoj. Ahoj. Přátelská tetička Astrid. Já se vrátím o pár kroků dál a sleduju Astrid a tak jako pročesávám okolí. Předpokládám, že zpátky Hugo jde. Jo. Takže trošku se vrátíme o pár kroků, abychom furt byli jako blízko Astrid, ale abych měl jakoby větší rozhled okolí. Co tu děláte? My tady jsme na procházce, se koukáme. My jsme tady poprvé. Ty vole. Co tady děláš ty, chlapče? Ukáž na ten věnec, co jako plete. On jako otrhává z toho prostě ty... Máš ten věnec, na něm jsou ty kytky a on jako otrhává okvětní lísky z těch kytek, prostě kde se nudil. To je moc hezký. Co to je? Věnec. K čemu je? Protože my to vůbec neznáme tady s mým kamarádem Thorem. Vy nejste odsud? No, jsme tady na návštěvě. A odkud jste? Z Upsaly. Z Upsaly? Co to je? To je takový velký město. Aha. A co tady děláte? No, možná se tady šíří nějaká nemoc, kterou my se snažíme zjistit, jestli to tak je nebo ne. Tady není nikdo nemocný. Zeptej se na ty prasata. No, ona se šíří přes prasata, divoký, ta nemoc. A nechcete se zeptat mé mámy, to by asi věděla, co se děje. A kde pak je tvoje maminka? No, ona bydlí tam kousek. Kousek do... Dovnitř do lesa. Můj pes tam nechce jít. A když půjde tvůj pes, tak půjdeš taky. No, jako jo. My máme kamarády, který na nás čekají. Já zahvízdá a... Hugi se tak jako otočí k němu, Hugo se na něho dívá, pak k němu doběhne, začne mu volitovat obličej. Hugi? Tak pojď! No a... No, like this. No a tak my se vrátíme ještě. Ale tvůj pes chce jít se mnou. No, ale tak... Tak půjde příště. My musíme, ale... my máme schůzku s našima kamarádama, ale určitě se vrátíme. Srabové! Zapletka je hned tam. Zdravím. Tak vezme tady své kamarády. No jasně. Jo? Tak
Tak jo, tak já ti pohlídám psa. No, já bych si ho rád vzal sebou. My jsme takový nerozlušní kamarádi. Jo, ale on nechce. Hugi. Hugi. No a teda ty jsi říkal, že maminka je kousek tady odsaď? No. A když se potkáme s tvojí maminkou, tak Hugi pak bude chtít se mnou? To já nevím, je to tvůj pes. Hugi? Sedí. Mám dobrutku. Lehne si k tomu klukovi, mám mu položit mu hlavu do klína, nechá se jako drbat. Hugi, dobrutka. Ale to je... Jako, že tak trochu otočí hlavu, začichá a pak se obrátí zpátky a zase se nechá drbat. Jak pak se jmenuješ, chlapče? Tunga. Tunga, to je moc zajímavý. Ty to takhle umíš se zvířátky? No. A jak to děláš? Prostě se s nima kamarádím. Je to pes? Asi dobře vycvičený. Teda asi není moc dobře vycvičený, ale... A když ho takhle zjevně umíš ovládat, víš, protože tady můj kamarád Thor, oni jsou opravdu velký kamarádi. Mm-hmm. A jemu by se hrozně stejskalo po Hugim. Však můžete říct svoje kamarády a hned si ho vzít zpátky? No, ale tak nemůžeš, víš, jako nám dát Hugiho teď? Zpátky? Prosím? Ať se na manipulace. Ne, sorry, to není jo, je to manipulace. Manipulace, no tak. Tak to je nula. 3. No jo. Hugi, pojď ke mně, pojď. Odpovídá tomu roleplay. Tak, aspoň jedna. Jedna! Je tam. Tak jo, ale vrátíte se, jo? Tak jo, a... Máme něco přinést? Já řeknu mamě, že přijdete zítra na oběd. Jo, nějaký třeba dárek pro maminku. Jo, mám tady dárek. Jo, co a co má ráda? No, tak něco hezkýho. Jako... Jestli jste z toho upusali. Upusali. A nějaký jako tak. Koláč má ráda maminka třeba? Ne, to nemoc nejí. Mm-hmm. A co pak jí? Má ráda třeba normálně. Nějaký pečení, maso? Každý má rád maso, ne? Mm-hmm. A tak vy jste kamarádi se zvířátky, že? Jo. A i tak je jíme. Jo? Dobrý. To není. A jenom teda vy bydlíte tady sami? V tom lese? Jenom já a máma. A navštěvují vás místní? Navštěvují vás místní? Jako? Jo, občas. Jo? A kdo vás navštěvuje? Z místních? Všichni. Úplně všichni. Chodí na návštěvu úplně všichni najednou? Úplně všichni najednou, to je velký dům. To je u nás. Jak pak se jmenuje maminka ještě, jestli se můžu zeptat? Gult. Gult? Gult. Gult. Tak a tam chodí teda na nějaký jako akce, na nějakou oslavu. Ringy. Ne, no tak občas prostě přijdou si popovídat a tak. Jo. A maminka má taky umí se zvířátkama, že jo? Maminka to taky umí se zvířátkama. Mm-hmm. A jak dlouho už tady žijete? Já tady žiju celý svůj život. A maminka taky? Maminka tady taky žije celý svůj život. A co pak dělá tatínek? To já nevím. Tatínek není? Mm-mm. A změnilo se něco od té doby, co tady máte tu fabriku? No. Ne, to stejný. Je to stejný. Já tam nechodím. To je dobře. Ono to není moc hezký místo, že? Není. Hele, a donese to teda mámě dárek? No donese mi něco, ale musíš mi trošku poradit s tím, co bysme jí měli přinést. Něco hezkýho. No, co třeba jako teda jídlo nějaký, jo? Ne, jídlo ne. A Hugi teda už takže půjde nějaký se mnou? Zlato, když se maminka jmenuje. I zlato, jo? Jo. Hugi, už půjdeš se mnou? Já Hugi se zvednu za tebou. A Tungu, můžu se ještě zeptat, byl jsi tady tak 2 týdny zpátky v lese? Já jsem pořád v lese. No a my totiž jsme slyšeli, že se tu stala nějaká nehoda jednomu pánovi. Mm-hmm. Že ho napadlo nějaký divoký prase. Nevíš o tom něco? No. Nevíš nic? A o té nehodě něco víš? Že tady nějaký pán umřel? To je smutný. Mm-hmm. Tak my se vrátíme teda s dárkem pro mámu. Tak jo. A nechceš nějaký dárek pro tebe taky? Tak jo. Taky zlato? Jo. Vy máte rádi jenom zlato, jo? Taky stříbro máme rádi, když se to leskne, tak je to dobrý, ne? Mhm, mhm, mhm.
No tak... Nebo mi můžeš něco namalovat. Chceš něco namalovat? Namaluješ mi něco. Můžu tě namalovat něco. Tak jo. Tak ahoj. A to ti můžu namalovat teď hned, jestli chceš. My se vrátíme i s tím, i s těma dárky. S těmi dárky. S tak těma jo. Dárkama. Dárkykama. Ahoj. Ahoj. Honem. A ještě mi jenom řekni ty věnce. Jo. Co? Ty, ty co? Ty pleteš tady ty věnce všechny? Ne. To jenom sbírám. A na co je sbíráš? Jen tak. Ok. A kdo je plete ty věnce? To jsou tady z vesnice lidi? Mhm. Mhm. A ty psanička kolem na těch stromech, to taky děláš ty, nebo ty? Mm-mm. A víš, co to je, nebo ne? Nevíš? Já nic nevím. Ty nic nevíš. Mm-mm. A já myslím, že toho víš hodně, ale to nevadí. Tak jo. Tak, tak se uvidíme. Ahoj. Tak se uvidíme. Ahoj. Ahoj. Hugi, ty jsi mě neposlouchal? To se dělá? Hugi, to se dělá, tohle? Hugi, ještě budeš poslouchat, je to jasný, on nedostane žádnou dobrotu už. Vypadá trošku, jakože občas se na tebe kouká a je to chvilkama, jako kdyby se koukal na cizího člověka, jako kdyby tě nepoznával. To je fakt nejděsivější faktor celý tady týhle. Jo, jo. Hugi, ty máš plot armor, jak to nebudu přijít. No samozřejmě. Tak, divadílko. Vy to potom, myslíte potom zpátky? Jo. Rychle. Na cestu a do vesnice. Když se vracíte zpátky, je to občas, jako kdybyste za sebou slyšeli prostě nějaký jako lámání větviček a chrochtání trošku. Rychlým svěžným krokem. A když se otočíme, tak nic nevidíme, ne. Předpokládám. Uh-huh. Gult se jmenovala tam? Gult. Ten kluk? Ta máma. Kluk je Tunga. Tunga a Gulk, já. Tunga a Gulk. Super. Taky polová jsem, něco pijel. Tak. Gulk znamená zlato? Jo, tak. Hm. To je jak se jmenuje ta, co bydlí s těma medvídkama? Hmm. Goldilocks. Goldilocks? Tak Mášenka. Takže ty jdeš za paní. Jo, jasně. Pojďme následovat. Zalezeš za tu velkou budovu a tam tak jako stojíme založený ty ruce a... Já se omlouvám, já jsem nechtěl stropit scénu. Co to bylo? To byly spolucestující, se kterými... Můžete mi někdo z vás tří, co jste se účastnili tady té úžasné scény, hodit na asi manipulaci? Bych jenom chtěla vidět, jak to vypadalo. Kolik kdo máte? Já mám... To je 6 a plus 2 za pomoc. Dvě pomoci, jo. Vždycky. To myslím, že máš trochu jít, ne? Já mám 6 v základu taky. Já mám 7. No tak, otče. To je 7 plus 3, jo? 7 plus 2. 7 plus 2. A já jsem už hratý vlastně, takže abych... 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, let's go! Nic. Jo, jedna. Nice, to stačí, já jsem hodila nic. Dobrý. To, dobře. Já jsem na ně narazil pár dní cesty zpátky a přidal jsem se k ním na cestu, protože jsem... No trochu jsem moc neměl kam jinam jít, jo. No, vypadá to, že naše přátelství bylo velice krátkodobé. Dáte si třeba polívku nebo něco takového? Pro vás bylo moc hezký. Vezme tě do té komunální místnosti. A normálně tě... Mm. Já jsem Felix, mimochodem. Jo, Klára. Těší mě. Promiň, máte prsteny. To sorry. On pevně s těch spaní má. To co? Felix to použije. Ne, nasměřuje tě k nějaké lavici prázdné, tam jako skoro nikdo není vevnitř a naletěl takový jako dřevěný městský prostě polívku. Postaví to před tebe. Děkuju. Poslyšte, já bych nedat jenom, abyste si myslel něco špatného o mě. Já nejsem žádný vandrák nebo vagabond, jenom teda, no, jakoby teďkon zrovna tak trochu jako jsem, ale já nejsem jaký lump nebo
nebo tak, to jenom... Protože jste vy je neznáte, víte, ten otec a ten jeho úřednický kamarád, to jsou... To šarlatáni a mizerové. A to já to jako šarlatán a mizera bych o tom měl něco vědět. Vy jste přijel s nimi Supsali? Ne, Supsali. Já jsem s tovolním vytáhnu prostě z hlavy nějaké město, kterým jsme projížděli. Takže vy nejste Supsali? Ne, já jsem donedávna, byl jsem v Upsale, myslím, před nějakou tou dobou kvůli, no z cirkusem, víte, já jsem vytáhnu karty a rychle udělám nějaký... Já jsem kartář. Teda byl jsem kartář, ale pak jsem se podíval na principálovu dceru a tak jsem potřeboval jinou kumpany, které bych se přidal zřejmě. A oni z té Upsaly přijeli ti tři a ten další, co je s vámi, ten přijel taky z Upsaly? Mám dojem, že se ten fousatý s tím psem. Mm-hmm. Ten je moc fajn, ten pes. Je to tak. Potřeboval jsem někoho, ke komu bych se přidal a... Připadá vám zvláštní? Zvláštní? Nemluvili po cestě o divných věcech, nebo... Prasečí maru. Sleduje vás někdo? Ok, dobře, takže tohle jste zbytečný. Vy jste nám napsal ten dopis. Možná. Sakra, to mě nemohu vymátnout, někdo změnit. Dobře, tak jo. Říkal jste Klár? Pane bože, nechal jsem se právě seřvat od kněze kvůli tomu. Já myslím, že možná půjdu do pekla kvůli tomu. Felix, Holmström, co to moji společníci. Takže jste přijel Supsali? Jo, ano. Dobře. Psal jste nám dopis kvůli Augustemu Oremu, že jo? Ano. Tak jo, začali jsme s nějakým vyšetřováním, ale no, doposud se nám nepovedlo ještě přijít na to, kdo nám ten dopis poslal. Jsem rád, že aspoň tohle to jsme teda vyřešili. Já se omlouvám, že jsem v téhle věci nemohla být moc otevřená, by tady asi... No, Ingvar by nebyl šťastný, kdyby věděl, že jsem vám ten dopis poslal. Je mi to jasný. Chcete si promluvit možná na nějakém soukromnějším místě? A tady je to v pořádku, nikdo tu není. Aha, dobře. Už nikdo nepřijde třeba, nebo ne? Nevíte. To vy budete vědět nejlíp. Dobře, takže... OK, víme, že August Ore pravděpodobně nezemřel na udupání prasetem. Víme, že není ve svém hrobě a já mám takový předpoklad. Víme, že překvapivě málo lidí tady končí ve svých hrobech a myslím, že to vy všechno víte. Můžete mi říct, proč? No, my své mrtvé... nepohřbíváme u kostelu. Nemyslím si, že na tom něco špatného, ne? Ale tady přece nejste, abyste řešili, kde koho pohřbíváme. Něco špatného na tom bude, když jste psala nám. Já jsem vám nepsala kvůli tomu, kde koho pohřbíváme. Já jsem vám psala, protože... Psala jsem vám, protože... Si myslím, že by se to mohlo opakovat. Fakt? Myslíte úkladná vražda? Úkladná vražda, nehoda, já nevím. Dobře. Já nevím, kdo to udělal. Dobře. Ingmar tvrdí, že Augusteo rozdupalo prase. Ano. Viděl jste tělo? Ano. Takže pokud jde o vás, to je to, co si doopravdy chcete vidět stalo. To tělo? To by bylo skvělý. Je v lese? Ne. Počkejte, že kde to tělo podíváte? Ano, my jsme ho ještě nepohřbili. Dva týdny? Takže ho vařili. Počkat, je to dva týdny a něco, ne? Jak to normálně trvá, než pohřbíte tělo? No tak teď je to lehce komplikovanější, vzhledem k tomu, že tady máme dalších nevím kolik lidí, kteří by jistě neocenili naše způsoby. Takže se tady pořád pohybují. Chápu, jasně. Pambičkáři vám to zkomplikovali nejprve a potom ještě dorazila fabrika. Pambičkář byl neškodný. Dobrá. Ta těla pohřbíváte v lese. Máte dohodu s nějakým místním bůžkem? O tohle se stará Ingmar ve smyslu, mám si jít promluvit s Ingmarem, anebo že vy... Proboha, ne, Ingmar se nesmí dozvědět, že tohle víte, by mě zabil.
Já jsem mu specificky slíbila, že o tomhle nikomu neřeknu. Dobrá. A podívejte. Tak si vzpomene na slova otce Makela. Nejsme tady proto, aby jsme obrátili vesnici vzhůru nohama, ale očividně se děje něco, co je špatně. Ano. Pokud všichni ve vesnici pořád říkají, že zvířata jsou tady zdravá a míru milovná. Ano. A teď z ničeho nic. Prasata rozdupávají lidi a řádí tady prasečí mor. Podívejte se, prasečí mor tady řadit nemůže, to je hloupost. Ale prasata očividně může rozdupávat lidi. Co se změnilo, co je špatně? Já myslím, že prostě za to můžu ti lidi z té fabriky. Bylo to všechno v pořádku, dokud tady nezačali. Chápete? Kolik takových událostí se stalo ještě před Augustem? August byl poprvé. August byl poprvé, co se nějaké zvíře takhle následně projevilo. Ano, ale... A August byl místní, ne někdo z fabriky. Proč by si to váš patron vybíjel na někom z místních? Náš patron si nic na ničem nevybíjí. Takže... Někdo dole u řeky postavil fabriku. Ano. A krátce na to nějakému zvířeti přeskočilo a zadupalo jedno z místních. Nikoli nikoho z továrníků. Mhm. Nikoli žádná náplava. Takže jde víceméně o náhodnou událost. Počkejte se, kdybych věděla, co se stalo a jak se to stalo, tak bych vám nevsala. No. Ale jestli my máme zjistit, co se stalo a jak se to stalo, tak budeme potřebovat... Chcete to zjistit rychle, ano, nebo se to stane znovu? Mhm. Klaro. Mhm. Chytnu mi za ruce. Mhm. Lidský životy jsou v ohrožení. Ano. My uděláme všechno pro to, abychom tomu zabránili, ale v tuhle tu chvíli vy jste náš nejlepší zdroj informací. Já vám říkám. Jestli nás necháte tápat ve tmě, je možný, že to nestihneme odhalit včas. Řekněte mi, prosím, kdo je váš patron? Jakou dohodu s ním máte? Protože očividně to souvisí. Něco na té dohodě. On za to nemůže. Ano. Neříkáme, že může, ale může být klíčem k tomu to celé rozřešit. Já vám přísahám na svou relativně čistou duši. Než Ore umřel, říkal, že slyší věci. Že mu někdo obchází okolo domu, když se podíváte na jeho dům, jsou tam rýhy, jako by se někdo snažil dostat dovnitř. Mhm. Které viděl jenom on. Ne, já jsem viděla taky. Pokud se na ten dům podíváte, je to jasné. Prostě někdo, jako by někdo obešel kus té zdi prostě s nějakým a vril tam rýhu do zdi. Jako by se prostě někdo snažil dostat dovnitř. Drápy nebo nástroj? Kli. Možná. Já jenom vím, že to stejné se teď stalo s naším domem. A že pokud něco neuděláte, tak další, kdo umře, bude a v tu chvíli projde dovnitř Ingmar. A ona se jako zanezí, usměje se na něj, zamává mu, on za ní přijde, dá jí... tak hluboké oči, víte? Já jsem se zamiloval na první pohled, ale principál nepsal naší lásce. Aha. A... Dobrý den. Dobrý den. A taky jako obejme. Jakože je chytne za ramena, přísne si k sobě a děje se tady něco, nebo... Tady ta milá paní mi nabídla polévku a vyslechnul si můj strasiplný životní příběh. No, tak to je mi všechno moc líto a já věřím, že... Nechtěl jsem zdržovat, omlouvám se. Aha, ještě jednou děkuji za polévku i vaše... Kdybyste se někdy chtěl stavit k nám domů, tak určitě můžete. A... No vlastně víte, ve skutečnosti nemám, kde bych nesložil hlavu, ale no, nerad bych opřišoval. No tak jistě můžete přespat u nás, ne? To samozřejmě určitě můžete. A Ingvar se ani tak jako podívá, můžu s tebou chvilku mluvit? A odvede si stranu, víš, že se tam jako chvilku tlumeně jako hádají, občas na tebe někdo z nich ukáže. A on se vrátí zpátky k tobě. Jestli chcete, klidně můžete přespat u nás. A u vás znamená... Zároveň... Ano, to Ingvar je můj muž. Vynikající. Děkuji za vaši vřelost. To je
Ohromně si to ocením. Dobrá tady. Tak já se před západem slunce to zajisté ukážu. Dobrá. Okay. Chcete ještě polívku? Mě přesla chuť teď trochu, děkuji. Mm-hmm. Vy se vracíte zpátky. Co dělal otec celou dobu? Co dělal otec? S Oskarem něco děláme, ne? Jo, nějak se tam felíme prostě. Okay, okay. Můžeme se jít mezi třeba podívat ten barák toho Augusta Oreho, nebo tak něco, já nevím. Klidně. Ale možná ne. Vole, já nevím. Ten nasazení. Ne, tak my doufáme v tom, že prostě právě probíhá infiltrace, no právě. A místo, no, teda částečně vlastně proběhla, jenom my nevíme co. Vlastně fakt, jsme špatnou buňku jenom. Co mezi tím děláme? Aha. Běžte se podívat na dům. Myslím, že se tak jako procházíme, obdivujeme místní architekturu, potom někdo z nás nadhodí, kde vlastně bydlel ten August. A můžeme se tam jít. A můžeme se jít podívat. Jasně. Já myslím, že není problém najít Augustův dům. Můžete se zeptat někoho, kdo vás jako nasměruje. Já se taky jenom nasměruju, ale na to správné místo. Tak. Takový to místo, který jsem čekala, že půjdeme první, takže na začátku. Já to mám podle ABCD, víš, jako jsem dostal A. No a úplně v pohodě. Dojdete k takový jako malý chaloupce. Vypadá to, že to je prostě jako malý stavení pro jednoho člověka. Jdete normálně dovnitř? Nebo snažíte být nějak nenápadní? Tak asi se rozlídneme. Jestli tam je kolem hodně lidí, tak... No, pár lidí tam jako postává, ale... Nevypadá to, že vás někdo extra sledoval. V rámci té vesnice, není to jako někde na samotě? Jo, nebo je to něco v rámci takový, té vesnice. No tak já myslím, že... Myslíš, že tam jdeme, my jsme na blacklistu. My jsme na blacklistu. Jo, přesně. Já nám musím být fakt úplně jedno. Takže já myslím, že tam jako rozlížíme, kdo to tady patřilo prostě. Oskar se tak jako zkoumavě tam do toho šťouchá nějakou jako... nevím, jako dívá se na to, jak kdyby to chtěl koupit, nebo jak kdyby prostě byl statik, který měří, jestli to spadne nebo ne. Říká, dveře jsou otevřený. Jo. No. Jsme to za kouku, tak. Tak po vás, otče. Okay. Na těch dveřích jsou teda nějaký šrámy, jo? Jakoby vedle prostě třeba, jak máš to čelo toho, ty vole, jak se to říká. Tak tam jsou rýhy třeba někde ve výši tvých kolen, možná v půlce stehen. Jo. Rýhy prostě. Zvláštní, co vám to co ti to připomíná, otče? Kli. Připomíná mi to kli. Mě taky. Jste takový investigativci. Vlezete dovnitř. Ano. Je to... relativně jako nemoc bohatě prostě vybavený dům, je tam stůl, židle, truhlice, postel a to je tak jako víceméně všechno. Není to úplně jako zaprášený, není mrtvý tak dlouho, ale i tak to vypadá, ta židle je jako povysunutá, jako kdyby prostě se někdo zvedl a odešel. Je tam čerstvý chleba na nějaký poličce. Já spíš jako čerstvý, jako... Čerstvý. Jako čerstvý. Jakože když k němu přijdeš a zmáčkneš ho, tak třeba ze včerejška. To je zvláštní. A po stole jsou rozházený papíry. Papíry? Papíry. Já jsem přesně chtěl najít nějaký papír. No to je neskutečné. Takže jsem rád, že byly nalezeny a rád bych se na ně podíval. Já myslím, že... Vyndala jsem to? Ne, Bible to není, já se jenom koukám, kam jsem to založila. Jo, na noční stolku je Bible, noční stolek asi nemá, ale je tam Bible prostě. Dobře. Já mezi tím najdu ten papír. A Bible vypadá normálně, viď? Bible vypadá... Jako nějaká pomuchla nakopálená. Hej, proštuduju. Jestli tam nejsou třeba nějaké zakroužkované pasáže, nebo tak něco. Ano, je tam založená pasáž. Ale ty to máš napsaný divně, ale to mám napsaný líp, třeba moderní překlad. Sorry, to je Bible kralická, na který je založený no, český jazyk. To je hezký, tak si přečti tady tu zvýrazněnou pasáž, prosím tě. Můžeš přečíst na hlas, prosím? Přečtu z této zatržené knížky. Jaký konec potkal tyrana?
jeho hrůzovláda skončila. Hospodin rozlámal hůl ničemu, žezlo vladařů, jež zuřivě bylo národy neustálými ranami, jež vstekle vládlo nad lidmi nelítostným soužením. To je ono. Bůh sejme terena. To je nějaký... Zlámat nějakou hůl, jo? Co to je nějaký jako prince egyptský? Prince egyptský jako ta pohádka. Přesně, tomu tam hraje na pozadí, promítá na stěnu tam. Tak jo. Mám tady v Augustově osobní poznámky. Něco jako... Ty papíry po tom stole jsou, je to jako kdyby prostě byly v nějakým, jako v nějaký knize a někdo je roztrhal a rozházel a díval se jakoby skrzně. Tohle je to, co tě zaujíme. Mhm, jasně. Viděl jsem to zase, tam v lese, u toho proklatého dubu. Obrovský stín, záblesk šupin a bylo to pryč. Fuck! Ne, já vám to dám všem. To je, pošleš to k Krištofu. To je lesní had. Nečekal jsem, až se mi to ukáže celé, otočil jsem se a utekl. Snažil jsem se to vysvětlit Ingmarovi a on se mě snažil uklidnit, že se mi to prý určitě zdálo. Koukal se na mě tím soucitným pohledem, jako by mi nemělo být jasné, na co myslí. On a všichni ostatní, že jsem blázen. Nejhorší na tom jsou ty jejich soucitné pohledy. Kdyby mi jenom nevěřili, chápal bych to, ale oni mě litují, že ptají si o mě za svými zády. Jediný, kdo si mě skutečně vyslechne, je otec Anders. Přestal jsem chodit do lesa, nikdy jsem to neviděl jinde než tam. A dokud se nebudu pokaždé muset ohlížet přes rameno, budu v pořádku. Doufal jsem, že se to zlepší s příchodem těch nových, že se to možná bude bát, když je tu víc lidí, ale je to horší a horší, co spustili provoz. Možná bych měl utéct, zmizet, stejně jako Viktorie, odejít z Vévery, jenže, teda, co horšího by mě tak asi mohlo čekat tam venku. Jenže to bych musel přes les. A cokoliv je ta věc v lese, ne, to nemůžu riskovat. Myslím, že mě něco sleduje. Když jsem se večer vracel od otce Anderse, jako by mě z linie stromů něco pozorovalo. Nic jsem neviděl, ale jsem si jistý, že to tam bylo. O to víc jsem si jistý, že se do toho lesa už nikdy nepodívám. Ne, to ne. Viděl jsem to znovu, tady, přímo ve Vévery. Snažil jsem se večer Ingmara přesvědčit, aby se bral nějaké lidi a šli prověřit, že v lese u toho dubu skutečně nic není. A on stále mlel to stejné o tom, že tu nikdy žádná nebezpečná zvířata nebyla, že to, co jsem viděl, byl jen záblesk světla, odrážící se od jezdírka. Rozuřilo mě to, tak jsem se otočil a chtěl odejít, když jsem to viděl. Čekalo to na mě mezi stíny domů. Oči tomu žhnuly jako uhlíky, klise tomu leskly a já věděl, že je to tam kvůli mně. Ostatní procházeli okolo a neviděli to, stáli vedle toho a vůbec se jich to nevšímalo. Dívalo se to jenom na mě a já se na chvíli nedokázal pohnout. Jakoby to mělo hlad. Jakoby mě to chtělo celého pozřít. Otočil jsem se a utekl domů. Země se mi třásla pod nohama, jak to za mnou utíkalo, ale byl jsem rychlejší. Zabouchl za sebou dveře a dlouhé hodiny se jenom modlil, aby mě to nechalo na pokoji. Slyšel jsem, jak to obchází okolo mého domu, jak se to snaží dostat dovnitř. Nemůžu tu zůstat. Jestli se to nebojí přijít až sem, jestli to jde po mně, musím odejít. Otec Anders mi půjčil svou Bibli. Pokud jsou někde odpovědi, mohlo by být v ní. Stále se to objevuje, hlavně v noci, když je ve vedy ticho a klid. Slyším, jak to obchází můj dům, jak to funí. Slyším, jak to ryje do stěn mého domu, jako by to zkoušelo najít slabé místo. Modlím se, aby můj dům byl dostatečně bytelný. Modlím se, aby mě to nenašlo, až půjdu zítra k otci Andersovi. Modlím se, aby si to vybral někoho jiného, po kom to půjde. Chci jen, aby mi někdo věřil, aby to někdo viděl. V obzvláště slabých chvílích je to jediné, na co dokážu myslet. Že kdyby to viděl někdo jiný, třeba by to začalo pronásledovat jeho. A mě by to nechalo na pokoji. Co jsem provedl, že jsem si tohle zasloužil. Brutál. Úplně skvělý. Výborná otázka. Tohle tam najdete. Co dál? Nikdo to neviděl, to znamená, že August určitě musel mít zrak a byl to nějaký vésen. Dobře. A ta aktivita eskalovala od té doby, co
sem do města přišla ta továrna. Zajímavé, že? Jako kdyby to snad vyprovokovali. Udělala Astrid mimo obraz. Jak kdyby věděla, co chlapci přečetli za dopis. Já vím, co to je. Ale když já si dělám takhle, vyfotím a pošlu ti to zpátky, jo? Ty poznámky? Tu Bibli. Najdu si to svoji Bibli. Ko. Jakože, aha. No, super. Tak tohle je něco, o co se určitě musíme podělit s ostatními. Je to tak. Ale pojďme se podívat, jestli tady ještě není něco, co bychom mohli najít jiného v tomto domě. Rozhodně. Je zvláštní, že tady je ten chleba, že? Jak kdyby sem někdo... Proč by sem někdo nosil čerstvý chleba? Je to velmi zvláštní. Mám trošku hlad, ale nevědám. Potom bych se možná poptal ve vesnici, jestli o tom někdo něco neví, protože je to zvláštní. Je to velmi zvláštní. V té posteli to nevypadá, že by někdo spal. Ne, spíš to vypadá jako, že ten, jak je to prostě rozkládaný ty papíry, jak jsou jako seřezený, jak je tam prostě nějaký jídlo a vypadá to spíš, že tam někdo jako chodí si to číst nebo se tím probírat nebo něco takového. Že by naše tajemná pisatelka dopisu? Je to možné. Mě by zajímalo třeba, jestli tam někde nejsou třeba nějaký runy někde napsané nebo tak něco. Nějaký prostě kus něčeho z lesa, co si tam někdo, to si odnes třeba někdy, nebo tak. Nikde nic. Co pak se píše v Homoferus? Ne, v Homoferus. Tak se potkáte. Kde se potkáte? Můžeš se taky potkat? Jo, můžeš taky potkat. Tak já chci být. Pomalu se blíží večer. Skvělý. Kde se potkat někde, prosím, stranou? Ano. Já myslím, že vy máte domluvené to ubytování v té ubytovně. Je to tak? Domluváte se? Jo, to jsme si možná tak nějak jako zařídili. Každopádně se můžete se někde tam potkat, ano. Mě jde jenom o to, jestli se jako scházíte tam v jejich společenské místnosti, nebo kde vlastně. Někde na poli, ne třeba. Ne, někde stranou. Nebo a nebo, u něj a nebo doma, u Anderse, protože tam jako nás zaručení do zmístí neuvidí. Do kostela? Okay. A nebo k Augustovi domů. A nebo všichni možná ještě někde bydlí. Třeba ukázat jim to. Anders? No. Co tak, můžeš se ho zeptat, jestli ho potkáš? Jak se tomu říká? Jestli tam ještě je. Ale já bych mu úplně k Andersovi nechodil, že tam ještě poukázal ze stromů. Pojďme ke kostelu. Jakoby, víš, jako v okolí kostela prostě k zítce nebo něco takovýhle o tom se... Počkat, ale ten kostel je v prdele od té vesnice, takže musíme zase kolem toho lesa. Kolem lesa. No právě. Jo, dobře, že se jo. Ne, já bych to neriskoval. Dobře. Ještě není úplně noc, večer. Dobře, pojďme na tu ubytovnu. Tak jsme na ubytovně. Jasně. Dopis. Tak, já vím, co to je. O čem to mluvíš? Tady v Homoferus, není to názemče, jak jsem si myslela, ale je to úplně na 100% Lindworm, což je lesní had, protože nejdřív jsem si říkala, OK, jsou tam tykly, nejdřív tady na začátku mluví o tom, že viděl záblesk šupin, což jsem si říkala, fajn, to vypadá jako lesní had. Ale pak tam znova mluví o tom praseti, v oklech a podobně, jenže pak mi došlo, když jsem se znova podívala do zápisků, máme tady poznámku ze společnosti, která mluví, že nemáme příliš svědectví o setkání s Lindwormy, což ovšem neznamená, že k ním nedošlo, než jsme museli Izáka nechat zavřít v sanatoriu. Aha. Sakra práce. Aha. Hezky. Dobře, ale... Tvrdil, že se krmí na dobytku a když dojde, tak i na lidech. Nicméně by mělo být možné s nimi vyjednávat. Důvěryhodnost toho tvrzení je momentálně prakticky nemožné uvěřit vzhledem k zjevně vysoké nebezpečnosti Lindwormu a nedostatku našich členů společnosti. Každopádně je to hodně špatný, jestli je to Lindworm. Co to dělá? Umí to plivat kyselinu. Je to gigantický had. Kde se tam bere to prase? Přesně. Co to klik? Já mám podezření. Ty šupiny tam jsou, že?
ale počkám asi. Ale tak šupiny, to je jedna věc, šupiny a Izákovo jméno, to přece to není dostatečný důkaz. Ale kly můžou být, pokud je to had, tak kly můžou být přece i jako obrovský zuby. Ne, dusalo to za ním, země se mi třásla pod nohama, jak to za mnou utíkalo. Mm-hmm. Had nemůže utíkat. Proč je tam důležitý ten Izák? Protože Izák byl člen společnosti, ano, který byl tady, než ho zavřeli do sanatoria. Je teoreticky možný, že se s Lindwormem potkal někde jinde než ve Wavery, ale není to narrativně příliš pravděpodobné. Je možné, že Lindworm, pokud je to takováhle bestie, o které mluvíš, Astrid, takže třeba má nějakou vládu nad lesními zvířaty, že možná může říct svému kamarádu praseti, aby někoho ulovilo? A co když má nějakou smlouvu s místními? To bych řekl, že to je a to ti místní poslali zvěř. Názim čata, pokud můžeme věřit této knize, která naprosto důvěryhodně působí, názim čata mohou vzniknout i pomocí rituálu. Je možné, že Lindbor naučil místní ovládat zvěř. Takže jsme se setkali s oběma. Je to možné. Lindworm, který nechal místní vytvořit názemče? I to je moje podezření. A co to dítě, který umí ovládat? To... Jaký dítě, který... Co? No, jo, ne. My... Málem jsme ztratili Hugýho. A máme jít potkat Tunga a Guld. Guld? Což jsou nějaký místní, co bydlejí v lese. A umějí víceméně asi ovládat zvířata a místní se tam u nich počkat a místní u nich chodí k ním na nějaký sedánky si povídat či co a všichni místní si tam chodí povídat. A vy jste je oba dva viděli? Tyhle my lidi? Jsme viděli Tunga, což je to dítě té Guldy. Jste si jistí, že Guld má dvě nohy, dvě ruce, žádné šupiny? Neviděli jsme Guld. Rozhodně jsme nechtěli jenom ve dvou vidět Guld, opravdu, protože po tom, co ten malej kluk udělal Hugýmu, a vzhledem k tomu, že jejich údajný dům směřoval hlouběji do lesa, tak jsme z praktických důvodů raději ze situace vycouvali. Ten kluk prostě zavolal Hugýho, jako kdyby mu vládnul a Hugý mě prostě přestal poslouchat. Hugý? A jenom bych ráda zdůraznila, že Guld i Tunga mají rádi dárky. Což předpokládám, že místní pravděpodobně tam dochází k nějakému kontraktu. Přátelé, pojďme si formulovat otázky. Ano, máme jich opravdu hodně. Kdo donesl chleba do té... ale to je důležitá informace. To je? Kdo donesl chleba? Já si budu formulovat odpověď, jo? Chleb. Co se tu děje? Co jsou zač, Tunga a Guld? Tak to taky musíme určitě zjistit. Ty v tom mají určitě nějak prsty. V záznamy společnosti se občas píše o... Jak to tak říct? Spojení lidí z Vásen. Je možný, že Tunga je nějaký polo-Vásen, zatímco Guld je možná Lindwurmice nebo něco takového? Možná, jsou to spekulace, musíme to zjistit. Každopádně by mě zajímalo rozhodně i to, proč to divoké prase lovilo chudáka Augusta a proč teď loví Ingmara a nebo Kláru. Což jsem vám stihnul říct mezi časem. No jasně. No, tak pokud August byl jediný, kdo to viděl a věděl o tom a chtěl s tím něco dělat, tak možná Ingmar měl pocit, že jelikož Ingmar je možná někdo, kdo má s tím Vaesenem nějakou smlouvu, tak nechtěl, aby se to nikdo dozvěděl, tak se domluvili, že Augusta zničej. Nikdo mu nevěřil a nikdo to neviděl. Ne. Dobře, tak počkat. Pracujeme s tím, že August měl zrak. Mm-hmm. A tím pádem jediný... Jasně, dobře, takže jo, takže měl zrak. Nikdo jiný ve vesnici ho nemá. Tím pádem jsou odsouzeni, nebo se musí spolíhat jenom na to, co jim místní Vásen pravděpodobně Lindwurm ukáže. Jestli Ingmar celou tuhletu sektu kult společenství vede, pravděpodobně Ingmar má zrak taky, že jo? Jo.
No, August píše, že kromě něj tu věc nikdo neviděl, ale že kdyby se mu povedlo zařídit to, aby ho ještě někdo viděl, tak by se možná osvobodil. Co když se August pokusil někomu odhalit, někomu dát tu samou schopnost, kterou disponoval? Jako co udělal otec s Leafem? Něco na ten způsob. Dobře, takže... Ne, totiž... Umím si představit to, že August se zrakem a ne s, řekněme, sympatiema vůči místnímu stavu věcí byl cíl, dobře? Takže ať už Lindwurm poskytnul názimče vesničanům ke službám, nebo prostě Lindwurm sám rovnou ovládnul toho kance sám, nebo jakkoliv, jak se to hrálo, jasně, to mi přijde jako realistický sled událostí. Ale pokud teďkon ten Lindwurmův zabiják obchází dům Ingmara a Kláry. Ingmar přeci tento celý vede, ne? Proč by se chtěl ten Lindwurm zbavovat toho, kdo vede celou vesnici? Ale jeho žena zavolala cizí pomoc, ještě, aby že, to vytli. Ještě, že máš zařízenou přespávačku. Odpusťte otče za to, co teďkon řeknu, ale boží! A taky by bylo fajn zjistit, co přesně dělají s těmi těly. Slyšeli jsme, že je tady pohřbívají podle svých vlastních zvyklostí někde v lese, ale i tak. Je to něco, čemu skutečně můžeme věřit? Pane Fajs, takhle jako vytáhnete tu lahvičku toho uspáváku, kterou si jeden dal od Astrid, to začíná mu docházet, co se dneska večer bude dít. Já bych jenom těm našim dotazům... Co se bude dneska večer dít? No co asi, otrávíme, uspíme a prošacujeme barák. Aha, já jsem si s ním popovídat, že budu mít doma. Jo, jsem si jistý. Vždycky uděláš ty tři kroky dál. Vždycky. Omlouvám se. Takže prosíme, protože ve chvíli, kdy se mnou Klára mluvila, následně přišel její manžel, teda, jak jsme zjistili, tak okamžitě zmlkla. Igma se o ničem z toho nesmí dozvědět, protože, cituji, kdyby se to můj milující manžel dozvěděl, zabil by mě. Nemáš pravdu, měl bych to nadnést někdy mezi tím, kdy přinesou chleba, polévku a pečenou kachnu. Ale ne, ty jsi přece infiltrátor teďkon, ty máš předstírat, že jsi na jejich straně. Chápeš? Řekni, že kdybys náhodou umřel, tak ať je taky pohřbej v lese, že je to lepší než na posvěcený půdě. No. Wow, jo, pořád mi přijde bezpečnější prostě něco cinknout do pití, ale... Víš co, ale ty to stejně uděláš. Říkal jsem, že Klára je těhotná, ne? Tak to je přece nebezpečné. Vzpomínám si jako na jistou situaci, kdy jsi zapálil něčí dům, když to nebylo potřeba. To si taky vybavuju, Felixi. Rychlý timeout. Minulý sezení jsme byli jako fakt všichni v takové jako neúplně kondici a mě o hodinu potom, co jsme dotočili, došlo, že jsem hrozně moc chtěl mít s tvojí postavou s Týrem jako dojemný jako sedánek, kdy jsem se ti omluvil za to, že jsem ti zapál barák. Jsem moc rád, že to jsme teď vetovali. A taky mě je líto, že v češtině neexistuje fráze in the heat of the moment, protože se to stalo tak nějak v zápalu boje. Děkuju, dobře, tak jsme to rozšifrovali. No, takže teda jenom, abychom si to ujasnili, myslíme si, že to je Lindwurm a myslíme si, že názimče bylo povolaný, aby zničilo, zabilo, popřípadě se zbavilo Augusta. Je to jedna teorie. Je to jedna teorie. Já bych zbavit. Ještě... Pardon, abych dokončil toho, stojím, že udržíš tu myšlenku. A teďkon se chce zbavit Kláry, protože nás zavolala, ačkoliv o tom zatím nikdo neví. Tak... Co když o tom ví ten Vaesen? A je možné, že to vůbec není o tom, že se někdo chce někoho cíleně zbavit, že to je prostě tak, že kdo má zrak, tak je z nějakého důvodu nebezpečný a je potřeba ho eliminovat. A třeba má zraky i Ingmar, třeba to není kvůli Kláře. Ingmar bude mít zrak. Ale Ingmar by přeci ten zrak potřeboval k tomu, aby mohl s tím Vaesenem komunikovat, ne? Nebo nemusel by nutně, ale dává to smysl, že ten, kdo má tu komunikaci na starosti, by měl zároveň zrak. No, každopádně teda máme další... Vlastně nemáme ani ty otázky ještě, takže bychom měli... Ne, já bych ještě... Máme otázky. Máme. Kdo donesl chleba k Augustovi? Co jsou zač Tunga a Gold? Proč prase lovilo Augusta a teď jde po Ingmarovi? A teďkon, to jsou moje otázky, které jsem si tady já doplnila, a to je, proč nejsou v okolí divoká zvířata? A proč místní nemají nemoci? A jak místní pohřbívají? Mm-hmm. Dobře. Já si myslím, že ty divoký zvířata, že úplně jako logicky budou souviset
potenciálně s tím Lindwormem, pokud se bavíme o Lindwormovi, může to být nějaká přesně smlouva o tom, že prostě on baští medvědy a tím pádem vesničáci nemusí řešit medvědy. A můžete mi, jak tam všichni sedíte a debriefujete, někdo z vás hodit na Vigilance? Ne. Neboli ostražitost? Ostražitost můžu, mám 6. Mám taky 6. Taky 6. Máme ale všichni 6. Ale jsem ožralej, takže. Tak, nebude, je to, já to budu jako pasivně, tak to vezmu bez pomoci, ale těch 6 hodně hoď. Mám úspěch. Když se bavíte o tady těch vašich otázkách, tak vidíš, že za tím jedním oknem se jako nakoukne bledý v obličej a mastný černý vlasy. Vidí vás tam někdo, nějaký muž. A rychle se schová. Je ti povědomej, až protože už jsi ho viděl, ale bylo to na takovou chvilku, že jako nejsi schopný toho člověka jako vidět. Ale všimně si... zvenku, jako... Jo, jo, jak kdyby někdo nakouknul dovnitř. Tak Oskar se vstyčí, přiskočí k oknu, rozrazí ho a vykoukne ven. A vedle, směrem od toho domu, odpaj dává, opíre se o svoji hůl s omotanou nohou a Viktor. Zastav tam. Řekne jim tu otázku. Viktor je ten kluk. Fakt musím vás zastavit, protože jestli to mě nabančí, tak jsme pytli. Viktor je ten kluk, který se zranil kotník, když byl v lese. A my jsme... Na něho byl taky velmi zlý, jo? Jo, přesně. Jo, jasně. Tak jo. Tak já si myslím, že Oskar prostě vyskočí z okna. já jsem si úplně říkal, že to bude taková ta sam typ situace, jak se můžeš schovávat, jak ty se jakoby vykloníš do aure. Vyskočí z okna, dobře. A utíká za Viktorem. Aha. Já myslím, že on se toho všimne, ohlídne se přes rameno, chytne tu hůl uprostřed a začne utíkat pryč. To je bídák. To fejkoval, jo? To je bídák. Sprint. Sprintujem. Tak okay. Oskar za ním žene, tak ale počkej, je tak to, na to hodíme. Už lehce middle-aged týpek, takže pane by se ho dožene. Jako já, ale taky nedožene. Fuck off! tak si hodíme se na agilitu. Na agilitku, jo? Mm-hmm. What? Dobře. Má to vůbec někdo z nás dobrý tohle? Já mám 2 dohromady. Ty vole. Mám 2 úspěchy. Já mám 2 jedničky. tak to krásně vidíš, jak ti Viktor mizí mezi domy. Já myslím, že se ještě Oskar totálně přerazí o něco a dá se do trošky o šutr. Ano. Až mu teče krev z nosu. Ano. Zatracená práce! Viktore! Vrať se! Pryč. Jako spráskanej pes se vrátí na ubytovnu. Oskar, co to bylo? Ten kluk, co má tu pochromanou nohu, ten Viktor, tak on žádnou nohu pochromanou nemá, protože tak rychle neutíkal a nezmizel by mi někde v temnotě. Takže nás každopádně viděl a odposlouchával nás a jestli je to kamarád Ingmara, tak možná Ingmarovi řekne, že... Jo, na tom právě pracuju teďko. Ok, dobře, takže já se balím. Takže naše divadlo bylo k ničemu. Dává to smysl. Ne. Musel si zabalit věci, které jsi měl uložené tady, aby ses mohl vyspat u nich. Jsme na té ubytovně, že jo? Jsme na ubytovně. Dobře. Tam jsi uložil věci předtím. Tak jo, já teďkom vyrazím, zkusím to nějak prostě uhasit, zařídit. Mm-hmm. Víte co? Jestli mám dnešní noc strávit u Ingmara doma a ta věc obchází Ingmarův dům, bylo by fajn, kdybyste se třeba někdy během, ale tak jako po večeři zastavili na slovíčko, co myslíte? Na slovíčko nebo na pozorování? Já myslím, že nad signálem, víš, že přesně, jako, víš, jako budu svítit svíčkou u... Viděli jsme ten dům, co aspoň víme, který dům to je? Jako, jo, že bych... klidně, jasně. OK, dobře, když budete moct nerušeně vejít dovnitř, tak dám do tadyhle z toho okna vedle dveří, dám 2 svíčky. Mm-hmm. A když budu potřebovat pomoc, tak tam, ty vole, tak já... Tak otevři okno a křič. Zapíšeš si to? Zapíšeš si tyhle signály, jak si to pamatuje?
Já úplně vidím, jak přijde za to Kláru. Můžu si vzít dvě svíčky? Můžu dostat jednu extra svíčku? Ne, máme málo svíček. Ups. Je tady jedna svíčka? Slece mi to baráku, jenom jedna svíčka? Dobře. Počkej, takže dvě svíčky bylo co? Dvě svíčky můžeme znamená, že můžete jako vejít jako bez problémů, bez ťukání. Otravil jsem všechny, pojďte dál. Viktor. O co mu jde? Proč mám potřebu simulovat? Přesně. Ne, proč? Před kým totiž? Ne, před náma. Přidáme to do seznamu otázek. Už je to PowerPoint. Hele, ale Bětko, reálně můžeš mi ty otázky prosím zopakovat, protože já taky... Já se to napíšu a hnedka ti to... Kdo je Dunga a Gult? Proč šlo prase po Augustovi? To si myslím, že je jasný zrovna. Ale proč ten... šlo prase po Ingmarovi, nebo teda jde teďka? Jasně. Nebo Kláře. Nebo Kláře. Kdo nosí chleba k Augustovi? Kde pohřbívají mrtví? To je ta nejpodivnější věc, fakt. Proč fejkuje Viktor nohu? Já tady mám, proč nejsou v okolí divoký zvířata a proč nemají místní nemoci? Jo. To je dobrý, to je jasně dobrý. Tak kdo nosí chleba Augustovi a... A jasně. Spoléháme na tebe, Felixi. Jo, já spolíhám na vás, hence dvě svíčky, jo? Jakoby. Mm-hmm. Ano, ale dobře. Je to teď všechno ve tvých rukou. No ne úplně všechno, že jo? Ne, jako, my ti věříme, Felixi. Zatímco já se tam budu smažit, tak vy doufám, určitě... Doufám, že tenhle případ sám vyřešíš teďko. Jsi výborný herec, jistě to na ně zahraješ. Ostatně jsi skvěle zahrál i to, jak jsi byl ošklivý na nás, že? To bylo ano. Velmi přesvědčivé. Okej, než půjdu, Oskare... Ne, to je blbost, ty jsi slabý. Tore, dej mi pěstí. Cože? Dej mi pěstí, uděláme monokla. Proč? Co? Až vím, Viktor nakecá kdy ví jakou historku, ať já mám něco, na čem můžu založit tak... svoji. Pak si říct třeba Cirvaj na teď, nebo něco takový. Jo, no já, tak ty si řekl, že... Ne, to... super, tak dobrý. Ještě jednou? Ne, proboha, ne. Tak jo, natýká to? Výborná práce, Tore. Děkuji. Počkej. Jo, ok. Jedna nová díra vedle té druhé strany, která je dosla 5 cm vedle. Takže plán pro mě. Ty jdeš na večeři. A přespat. A vy ostatní budete čekat venku, až ta věc začne obcházet ten dům? No. To je to, co se mi z toho vyrýsovalo, tak já jsem si nechtěla ujistit. Já bych byl rád skrytý, někde povzdálí. Ideálně se třeba díval, jako... Je na ten dům třeba vidět z té společenské místnosti? Víš, odkud na ten dům bude vidět? Od Oreho. Od Oreho? Mm-hmm. Výborně. Výborně. Schromáždíme se u Oreho a budeme zobat chlebík. A zjistíme, jestli ten chleba zestárnul nebo ne. Jestli ne, tak to je Weissen. To je to větší chleba. Weissen chleba. Weissen. Záhada pekařského prostě umění. A nebo je to takový ten toasták od Olce, který je nesmáhne. Je zabalený figlit? Je 18. století. Ano, v povoskovaném plátně, víš. Tak ale jako jestli Linvor umí měnit podoby, tak prostě může zem... udělat tak chleba. Ty si na něj mačkal. Já jsem si jistý, že mám dostatečně velkou paměť, abych si jakoby zapamatoval, jestli stvrnul nebo ne. Na zemčení podoby, ale Linvor ne. No a tak v tom případě víc dává smysl na základě toho, co máte napsané do svý knize. Protože, ale potom dává názemče furt větší smysl, protože to se může změnit na něco, co má šupiny. No jasně. Jako ale je to, pak je to jako prase. Je to varianta. Jo. Jako já jsem byla ochotná toho Lindworma zahodit, ale pak jako mi přijde ta poznámka o tom Izáku, je poměrně dost jako... Ne, my víme, že tady Lindworm někdy byl a to je zvláštní náhoda, jo. Že by to... Jo, jo. Dobře. Svět je plný náhod. Zase taky asi, že jo, nemusíme nutně, nebo aspoň já to v hlavě mám tak, že jako ty schopnosti jednotlivých vásen nejsou jako asi nutně exkluzivní, že jo, když prostě názemče umí ovládat zvířata. Je to tak. Plus teda jako taky já tuším trochu něco meta o Lindwurmech a oni jsou to většinou přesně jako pánové lesa ovládající zvířata, takže bych čekal, že tam, ale možná to je nějaký jako crossover. Prostě. Uvidíme. Mm-hmm. Máme co zjišťovat. Tak jo. Konkrétně ty teda. No, skvělý. Takže vy se zakempujete, ano, a ty jdeš? Jo, no a jsem rád, že jsme to vyšetřování v domě nechali na tom členovi party, který je znám tím, že domy zapaluje. Když s panikařím, tak víme, co tak, se stane. Tak, jdem na to. Neodnaluj to. Ty se snažíš toho vykroutit. No, malečka.
Jo, no, co znamená, když zapálíš dům? Jaký to je znamení? Jo, jo, jdeme zpátky. Pokud v okně bude hořet celý dům. Normálně probíhající večeře. Protože... Ale jenom bychom minimalizovali moje potenciální modrý koule, jak dlouho dnešně, než se bude nějaký cut na to, že končíme tuhle epizodu. No, ještě se dáme večer, bych řekla. Dáme se večer. Tak já. Cože? Modrý koule. Tak když... Taky ty blue balls, jakože no. Že chce vědět, co bude dál. Tak když někdo svádí celý večer a potom udělá... Já to chápu, tenhle ten význam, ale jak je to aplikovatelný na tuhle situaci. No protože máš takový to, když koukáš na seriál a říkáš si, tyhle ten píte napínavý a pak si zčekneš, kolik zbývá minut, abys věděl, jestli se máš obrnit na cliffhanger. Ok, tak jdeme hrát, ne? Ok, tak jo. Tak, okay. Perfektní. Budiš. Vy diváci máte tu výhodu, že vy tam máte ten metřík, pardon, jdeme na to. Tak, vy jste u Oreho. Máte nějaký jako, snažíte se vypadat, že tam nejste, nebo tam prostě normálně zase nakráčíte? Dvě svíčky pak. No, asi tam nakráčíme, ale asi nebudeme úplně rozsvícet celý barák. Ne, nápadně. Ne. Ok. A pozorujete teda tady to vlastně barák. Mm-hmm. Aha. Zatímco možná otec se opírá o nějakou zeď, nebo prostě loktem o rám okna, nebo něco takového, všimneš si, že jak se opíráš o to dřevo, tak jako z takový jako mezírky mezi těma dvěma prknáho prostě vyleze mravenec a začne ti takhle lézt okolo ruky. Ale důležitější je samozřejmě večeře. Ten náš výzkum popsala. Tuk, tuk, tuk. A to říci Klára. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobře. Mohu dál. Jo. Jenom vás musím poprosit, až tu budete spát, byste nechodil do sklepa, tam je nepořádek. Je dobrá. To je naprosto normální věc. To by mě asi ani nenapadlo. A to řekla to jako naschvál, jako nahlas, aby to slyšeli. Jo, jo. Ok, dobře, tak jo. Ne, to by mě se ani nenapadlo. Ale fakt tam nechoďte. Ne! To by mě nikdy nenapadlo, Kláda, taková hloupost. Dobře, tak pojď se. Cením si vašeho... Děkuju. Pochopil jste, že tam máte hýče, jo? Jo, děkuju. Já jsem si nebyla, protože... Já vím, jsem strašně dobrý herec. Jo, no. Tak, tak si pojďte sednout. A děkuji, vidíš tam Ingmara, který už tam jako velmi nadšeně čeká, sedí u stolu. Zkusím tak jako takhle. Počítám, že Viktor tam nikde není k vidění. Ne. Nějaký stopy toho jako... jasně, chápu. Ne, no. Okay. Tak. jsem u klobouka. Pane Ingmara, já jsem jim ještě jednou chtěl buď něžná... poděkovat za vaši pohostinnost. A... No jistě, to nic není. Já jsem slyšel, že jste měl nějaké tře. Je to trochu ponižující a potřeboval jsem sestavit ještě pro své věci, které jsem nechal u těch mizerů. Před tou naší roztržkou, kdy vaše žena spatřila a jinou a slovo dalo slovo a no ten jejich velký, ten neomalený ranas má pořádný pravý hák, to vám povím. No tak, mám to místo. Děkuji. A vy to plánujete zůstat? Chci říct, zatím to beru trochu tak den po dni. Vy mi samozřejmě prokazujete ohromnou čest tím, že mě tady necháte zůstat, ale nerad bych překročil hranice vaší pohostinnosti. Já myslel jako ve. Víte, to záleží. Já teď zrovna nemám kam jinam bych vedl své kroky, ale jenom pochopil jsem, že jste tady velice sepětá komunita, nerad bych snad byl na obtíž, překážel či narušoval vaši tady pospolitou. Vždycky můžete pracovat tamhle v továrně, ne? Víte, pane Mare, to asi nebude úplně pro mě. Ne? Já vám nevím. Není třeba vidět z okna ta továrna? Jo. Říct,
Já chápu, jako tak darovanému koni bych neměl koukat na zuby a chápu, že je potřebí práce, ale podívejte se na to, není to hnus. No tak... Cestoval jsem, říct, vydal jsem se s těmi mizery směrem na sever proto, abych... Víte, doufal jsem trochu ve změnu prostředí. Já jsem z toho nacestoval po velkých městech spoustu let a doufal jsem v trochu změnu tempa, víte, trochu... já vám nevím, návrat ke kořenům. No tak to si myslím, že už nás nikoho moc nečeká, ne? Naopak je potřeba držet krok s dobou. Já nevím, jestli takhle vypadá držení kroku s dobou. Možná bych raději udělal pár kroků vzad. Pardon, no vlastně to jsou takové... No ne, jistě, tak a pro mě to taky není úplně jednoduchá situace tady zprostředkovávat a komunikaci mezi panem Forsbergem a zbytkem vesnice, že? Já jsem vyrozuměl, že on to tady koupil? Ano, on to tady koupil. Počkej, ale jak může koupit? Říct, koupil to od vás, nebo? Ne, to tady vlastně tak docela asi nebylo naše, jsme se dozvěděli. Jste se dozvěděli? No, bylo řečeno, vysvětleno. Jo, to zní jako klasický byrokratický úskok, jsem si jistý, že pan Helvetius by byl nadšený. Tak, no, tak bohužel stalo se a my s tím teď budeme muset umět žít, že? Ale... snažím se nepodporovat tady to nepřátelství, víte, mezi. Ne, to chápu samozřejmě, pro dobro komunity, že? Tak. Netřeba mít zbytečně zlou krev. Tak, samozřejmě to nepříjemné, že berou práci, která tu existovala, ale co se dá dělat? A tak nemějme to za zlé těm lidem, kteří zkrátka potřebovali najít práci, že ano, ale myslím, že jenom ti, kteří tu fabriku staví a vedou, ti by možná měli činit trochu s rozmyslem. No to pravdu. Protože to je takový, ještě jsme ani nepodali polévku, já už mám takové návrhy, ale kdybyste chtěl možná vyvěštit trochu budoucnosti. Vyvěštíte budoucnost. Střípky. Zdarma, žádné šarlatanství. Proč ne? Jen výborně. To je dobrá. Puste, dáhnu brašnu, pokusím se zakrýt tu lepku, která je v ní taky teda, jo, tu nemusí nutně vidět, ale vyndal bych na stůl teda jako křišťálovou kouli. Aha. Iž vlastně, tady to asi dělám spíš s kartama, veď vlastně. Jak chceš? Kvůli necháme v batohu, pro jistotu, já s ním už jenom trochu víte teďkon. Dobře, pardon, vytáhneme teda balíček karet. Nebo můžeme počkat po večeři samozřejmě také. No, prosím. Dobrá tady. Tak. Plány následující, kromě teda jako všech těch planých keců, okolo který Felix bude muset mít, jo? Tak za A pije? Jako alkohol? Ne, je cokoliv. Čaj, jo, jasně, víno. Pije. OK, takže... Felix má, že v kapsičce teda ty drogy od Astrid. Aha. A ty by mu tam moc rád jako v nějakém bodě poslal. Jo. To je krok číslo jedna. A než začnou zabírat lomenu, než si toho všimne a celý plán půjde do kelu, tak mu prostě vyvěštím budoucnost, ale pointa zase bude prostě koukat na to, jak reaguje na tu vizi, co mu dám, jak moc se mu jako líbí nebo nelíbí, jak moc na mě hraje blahoskloného vůdce komunity, kterému jde o dobro všech a jak moc by nejradši tu fabriku fakticky zapálil. Yep. A je fakt, že jestli se bude dařit a prostě bude to jako na drátkách, tak bychom mohli zkusit na něj naskoušet něco, jako že je v nebezpečí. Ale to možná asi uchvíl potom, jako jak to půjde do té doby, protože kdo by si k tomu dostanou. Pojďme. Tak jo. V první řadě zkusím mu prostě během jako nějaký tý přípravy, přesně třeba jako rozdávám karty, uvidím, že máte, pardon, odpustím, takhle to odsunu, kapnu tam pár kapek, rozložím karty a vrátím mu ten šálek zpátky. Tak prosím tě, hoď mi. Stealth. Já vím, že totiž to je ten můj maximální stat, který jsem ještě nikdy nepoužil, ale to je kurňa krásných 8 kostek. Najdu si pán. A dokonce ani nevadí, že jsem ožralý na to. Proti mě Vigilance. To je, chceš vidět, kolik mám? Nechci vidět, kolik máš. No, tak já to radši ani, Zuzko, vidět nechci. No, není to tak dobré. To je 5 plus 3, tak jo. Kostky, házejte.
Jedna, dvě. To stačí. Yes. Ty vole. Felix se uplatnil. Děti zapalovat domy a trávit lidi. No a ten dům se stejně zapálil, jenom protože jsem se na to nemusel házet, že jo? To je taky věc. Dobře, takže mu trošku okořeníme pitíčko. Mm-hmm. Šlofička. Tak. Mm-hmm. Já se tady hodím ještě něco jiného. Ne, odolnost proti jedům, třeba. Tak. Tak. A já se asi škodnu to sedativum tady ještě. Okay. Tak ty máš strašně v inventáři. A jsou všechno úplně jako kraveny. Tady chlast. Tak je fakt, že se možná přines jako teda láhev ještě jako... To je pravda vlastně. Pardon, promiň, můžu rychlej retcon. Šup. Ne, protože já mám, že sebou jsem koupil chlast a mně přišlo hrozně jako vtipný, že on má jako jo, v té korbu zapsaný manipulation plus ano. jedna nebo něco takového. Ale já bych to možná přesně jako tím pádem využil. Jasně. A nemusím mu dávat ten jako, můžu prostě nalít jako z té lahve, která... Už je otrávena? Asi ne, asi dám s ním, takže bych to udělal stejně, ale přesně kápnu mu to jako, když mu nalejvám. Jo, jasně, jasně, fair, ok. Kolik jsi na těch úspěchů? Dva. Mm-hmm. Ale jsem ochotnej pušovat v tom případě. Ne, pořádku. Takže tak, no a začnu mu teda jako rozdávat karty. Dostanu, co mu říkáš? No, nevím, o jeho budoucnosti? Aha. Začneme právě výkladem jeho minulosti o tom. Ještě mi řekni, snažíš se jenom bullshitovat, nebo se fakt snažíš vyvolat nějakou vizi? Ne, to totálně bullshitu, ani náhodou. Okay. Nic opravdového, hlavně nic opravdového. Prosím, nic opravdového. Budu mu nejdřív jako, mu tady jako vyložím takový to, víš, jako, když se jako ujistíš, jako na koho mluvíš, takže... Co to tarotové karty? Asi by byly, bych počítal s ním. S tím, že já tady jako Pavel na tarotu docela velký kulový. Fair. Kromě samozřejmě naší první série City of Mist, kdy pětka vyvolává ďábla a číše do krku a takovýhle věci, takže o tartu fakticky jako tomu se nemůžu. Ale začnu tím, že mu tady jako shrnu jako jeho život, o tom, jakože je zřejmé karty, jako cítí, že je muž, kterému leží na bedrech ohromná zodpovědnost, takže ho velice tíží. A že jí snáší jako se ctí, ale občas sám pochybuje, ale to jenom proto, že ti nejlepší osoby vždycky pochybují. Mm-hmm. Že je milující manžel s rodinou, což je jako teda jako poněkud očividný samozřejmě. Mm-hmm. Skoro bych jako zkusil něco takového, jako že se jako... Kdybych se cítil jako ve formě. Řekni mi, co mu říkáš, ne? Kdyby se cítil ve formě. Dobře. Ne, do toho nebudem zabíjat. Podobno tu budoucnost radši, to bude naší. Jasně, že ho čekají velice těžké zkoušky, že bude chycen mezi mlýnskými kameny a snažím se rozpoznat, co přesně ty mlýnské kameny budou. Možná je to, možná je to komunita, a je, možná je to, jsou to síly modernizace a tradice, možná, a možná ne, možná je to spíš věrnost jeho komunitě a jeho vlastní rodině. Bude, čeká ho ohromně těžká volba, mezi kterou si bude muset vybrat. Volba, kterou sotva bude mít to srdce učinit. A i on sám zřejmě je ve větším nebezpečí, než si myslí. Protože vytáhnu třeba, má tarot krále, panovníka, císaře, nejv tarotu císař, má takový jeden. Že jeho pán, jeho patron, k němu ve skutečnosti možná nechová tak vřelé city, jak on sám doufá. Když tu kartu obracíš, na vteřinku ti to přijde, že místo jakýhokoliv obrázku, který tam je normálně, je tam stočený do klubíčka, něco, co vypadá jako had, drak možná. Ale možná to je jenom hra světla a pak to zase zmizí. Tam mají málo svíček, že jo? Takže... Hlavně nic opravdového. Jo. Skvělý, no to čas protéká takhle ty věci. Je to tak? Kvůli děleva. Je tak? Takže tak, obávám se, že ta vyšší moc, na kterou se odvoláváte a do které jste svěřil své bezpečí a svůj život, možná s vámi nemá tak čisté úmysly, jak možná věříte. Obávám se, že jste v nebezpečí.
Máte muset své kroky volit velice pečlivě, možná dokonce svěřit svou důvěru někoho, u koho byste vůbec nečekal. Otočím další kartu, na který bude blázen. Tady to fakt rozumím úplně perta, ale to, je to všude, jakoby. Zkoušíme, čekáme, jak na to reaguje. A snaží se teda zjistit, jak reaguje na ty věci, které říkáš. Jestli přikyvu a říká si, ano, to odpovídá, anebo jestli vidím, jako, že jsem úplně mimo. Jo, hoď mi observation. Asi jo. Já mám to odpovídá i na mě, ale taťko, jako na Kubu. To by odpovídá i na, ano, přesně, i na mě. Na vyšší síla, co? No jasně, teď ty jasně, to je moje máma. A je tam jeden úspěch, jo. Fuf. Když říkáš, že ho čekají těžké zkoušky, že bude mezi dvěma lidským kamenem, tak víš, jakože na to takový to podvědomě jako přikivuje, jakože jakoby prostě ví, o co jde. Když začínáš mluvit o tom, že je ve větším nebezpečí, než se cítí, tak si rukou zajde do kapsy. Víš, že ta kapsa je jako docela naditá, napěchovaná. Skoro to vypadá, jako kdyby tam měl nějaký jako možná ovoce nebo něco takového. Aha. A pak to ruku zase jako vytáhne, kdyby se prostě ujišťoval, že tam pořád jako něco má. Jasně. Vlastně, když je to jako, koukne se vokem po pokoji a vidí, že tam má prostě nějaký hromád, nějaký jablka, ořechy a takové věci. Mm-hmm. Tak jako různě po ruce. Dobře. Ale když mluvíš o tom, že ta vyšší moc s ním nemá tak čisté úmysly, jak to vypadá, tak vypadá, že o tom jako dost upřímně pochybuje. Jako, že se jako přesvědčuje, že ne, že to je hloupost. OK, dobře. Můžu poprosit nápovědu z publika, Meta, jestli je ještě jako něco, co bychom z toho chtěli vydolovat? Než usne? Jo. Doufejme. Jo. No tak pokud z něj nevydoluješ nějakou jako nějakým pokecem nějaký konkrétnější odpovědi, tak mně se líbí, jak jsem to šel. Jako připravíme, že se nám nějaký věc potvrdili prostě. Myslíte, že... Jakože on má... Mně přijde jako vypali to na něj... No. Jestli jako takhle, co když tady to mám, tak za A, OK, má v kapse nějaký možná ochranný amulet, nebo co to jsou? Možná. Způsob, super. Je totální majs. Ale taky to znamená, že... Jako on je přesvědčený, on si nepřipadá v nebezpečí. Mm-hmm. Takže pokud někdo je v nebezpečí, tak je to pravděpodobně Klára. Mm-hmm. A má kontakt s Lindwormem prostě, pravděpodobně. Jo, ten je všichni. A kdybys mu ještě vytáhnul nějakou kartu, jako řekl mu, že prostě ta přetvářka končí, víš, jako nebo něco takového, jako že prostě tlačit na něj, že prostě jako, že jako ty víš, že on má kontakt s Lindwormem. Mm-hmm. Ty víš, že prostě my jsme tam, aby jsme to jako vyjednávali a prostě zkusit zjistit, jako co se vyložit stane, když kartu, jako... Mohl bys být sám zahrát, že jsi sám překvapený. Jako sám trochu, překvapený trochu... z toho, co to je tohle, to nechápu, vysvětlí to mi. S tou přetvářkou totiž. Myslíte si, že se jakoby přetvařuje před zbytkem, já mám totiž, já tak jako předpokládám, že je to jako veřejný tajemství prostě, jako, že se takový, že prostě jako Ingmar jako má díly s něčím, při nejmenším prostě. No tak ty lidi jako z továrny to nevědí stoprocentně, Fassbender to taky neví. A tak tento, a ty jakoby nezastupuje on, jakoby, že no ten. Tak co, šup. Jo, jasně, chápu. A jinak já si nemyslím, že to je talisman, co on má teda mezi námi, když se teda takhle jako špitáme informace. Já si myslím, že to je ovoce a myslím si, a že... A to už si špitáme možná moc, jo, ne? To jako jo, ale jako, že je to nějaká forma ochrany, víš, takový to jako, jsi nebezpečí, šánu si na to, co mi chrání, že to je. Dobře. OK, jasný, chápu, sformulujem to nějak, zkusíme. Klidně formuluj, můžeme se zatím podívat zpátky tady. Já bych asi věděl, já myslím, že je nějaká jako tarotka, která by to jako pomohla, ale vyložím nějakou kartu na paměť kontarot, který by to mohl symbolizovat, ale vyložím mu jako kartu, která předznamenává nějakou klidně vyložím smrt. S tím, že začnu uklidňovat, že smrt nemusí vždycky nutně znamenat smrt samozřejmě. Mm-hmm. A podívám se možná na Kláru a na to jako jí těhotný břicho. Kriste. Trochu poděsíme. Trochu poděsíme. A jako
Ta karta přiznamenává především změnu. Kolikrát to ostatně může znamenat i narození. Většinou ale jde o změnu. Většinou jde o střet dvou sil, které nějakým způsobem násilně zavedou změnu do našich životů. Často ten nejlepší způsob, jak smrti tak říkajíc u té zlopaty, je odpustit, že zažertuji, vyložit karty na stůl, víte? Otevřít se kam upřímně. Promiňte, kam tím směřujete? Smrt je často lákána tajemstvími. Často jsou to ti, kteří mají nejvíc tajemství, kdo toho mohou nejvíce ztratit. A nejjednodušší způsob, jak se vyvarovat nešťastnému konci, je... Co mi tady naznačujete? Já nic, to jen karty. Já tak jen mluvím za karty. Podívejte se. Já nevím, kdo si myslíte, že jste. A praští sebou vosku. Já mu chytnu hlavu zdolí. A Klára se na to tak kouká. Než začnete křičet, mohu vás poprosit, přidala byste do tomto okna ještě jednu svíčku. Co? Tady se přepodíváme se zpátky. Jo, to je dobrý, nepas dobrý. Zatímco tady probíhá celá diskuze a věštění a takovýhle věci. Vy sedíte, koukáte, pozorujete. Otci okolo ruky běhají 2, 3, 4, 5, 10 mravenců. Vidím to? Jo, klidně. A běhají jako normálně? Dokola. Dokola. A tře? To mi trošku připomíná... Je možné, že ten mravenci sem přinesli ten chleba. No je pravda, že mravenci dost často můžou třeba navštívit kuchyň a... Pokud se podíváme na rádius kruhu, podle kterého běhá, co je středem tohoto kruhu? No, otče. Tak kdybyste se podíval do zrcadla. Co se děje? Měli jsme, s otcem jsme vlastně v Uppsale, ještě než jsme vyrazili, tak jsme měli takový záhadný případ, kdy, nevím, jestli si pamatujete na toho nešťastníka z továrny, který měl... Hobovou kost pronásledovali mravenci v kruhu. A mravenci... Teď sledují mě v kruhu. A je možné, že tančete, má otec moje mladí. Děti moje, je konečně mám ovečky. Hobové kosti jsou 100% nějakým způsobem spojené s Vásenem, ale nevím, jak je teďkon otec spojený s Vásenem. Vyplázněte na mě jazyk. Prohlídnu v oči, uši, Nebolí vás, nebolí tě klouby oči? Připadám si mladší než kdy dřív. Jak moc podrobná je ta fyzická prohlídka? Ne, já se ptám z dobrého důvodu. Tak jako uzliny v podpaží taky. Já myslím, že když mu sáháš tady takhle, tak máš pocit, jako by se ti něco pod těma prstama pod tou kůží jako pohnulo. Co blázníš, Astrid? Ticho tak dole. Zkusím mu to zkoumat, jestli tam není nějaký zvíře. Nic tam nevidím. Znova to se sahám. Možná si to jenom zdálo. Cítíte něco, otče, jako kdyby po vás Ano, občas lezlo? Mi tam něco takhle proleze. To to se stává. To je v pořádku. Jak jako proleze? To se občas tak stane, víte, já už jsem starý člověk. Kosti a vnitřnosti už se tak jako... Věřte mi, to není normální. Slyšel jsem o jednom případu, kdy člověk měl srdce vpravo. To... Na pravém místě. Jak často o tom cítíte ty pocity, že něco vám tam leze? Jsem tam párkrát denně. Jak často denně? Jednou, dvakrát. A jenom tady v těchto místech, nebo... Občas i jinde. Občas žilka tady tak přeleze. To mám já, Kuba, ve skutečnosti. A to se vám je jak dlouho, že toto? Pár týdnů. Od jakého momentu? Kdy to začalo? Pamatujete si? Nevím. Někdy.
No někdy, jak jsme řešili toho Leafa možná, nebo tak. Astrid, nedělej si z toho těžkou hlavu. Tohle se mi vůbec nelíbí. Je to běžný symptom pokročilého věku? Ne. Nebo houbových kostí? U houbových kostí si nejsem tak jistá, ale... Že chytneš mravence. Prosím vás, však jsou neškodní, podívejte se, jak jsou roztomilí. Máte někde Bibli? Můžeme... No jistě, Bibli mám vždycky sebou. Výborně, můžete ji vytáhnout a zkusit ji těm mravencům třeba dát do cesty, co se stane? Dobře. Vidíte. Přelezají? Mhm. A kolik je těch mravenců přibývají? Tak Bible se zjevně jsou ochotní dotknout, tak to asi nebudou. Ďáblovi mravenci. Nebo jo? A nevzal jsi s tím omylem tu kost sebou? Ne, to ne, to ne. Přátelé, co vás trápí? Mě to nic netrápí, však oni ty mravenci určitě brzo zmizí. No a co kdybychom teda... Ne, to je blbost. Co je, co? Ne, to... Co si říct, Tyre? To nepřipadá v úvahu. Řekni to nahlas. No ne, tak... Můžeme je zkusit zapálit. Třeba... Proč bys tě božím tvorům ubližovala asi? To jsou také boží tvorové. Jestliže to teda byly ty houbové kosti, tak co když otec má taky houbové kosti a je v nebezpečí? Ne, ano, mně se tohle rozhodně nelíbí. Otče, můžeš být nakažen nějakou houbovou nemocí? Je to tak, ne? Tak fungují houbové nemoci. Já už jsem pokročilého věku a... Ale já jsem taky pokročilého věku. No, však, příteli. No, ale já nemám houbové kosti. No to je dobře. No, jak to zjistíme? Chcete mu zlomit ruku právě na zkoušku, nebo? Já jsem mě napadl jako malíček, ale... Ne, Tyre, nebudeme otci Vlakemu lámat malíček. Ale možná bych Tyrův nápad úplně nezatracovala. Co kdybychom zkusili třeba jenom trochu krve? Co se stane? Jak mravenci zareagují? A proč mi chcete ubližovat? Já... Tak snad ne, máme tady... No však bodněte si, bodněte. A máme tady taky nějakou jinou práci, ne, Astrid? Slyšíte v tu chvíli a jakoby venku okolo toho domu, ve kterém se něco chodilo. Kolem našeho domu? Hugi dělá. Dělá, no. A! Můžete neotvírat dveře, přátelé. A mravenci se furt točejí úplně jako bez zájmu. Jo. Ty na to nereagujou, jo? Ne, ty jsou, jakoby, pokud se otec jako nějak pohne, nebo zůstáváš na místě. Já vždycky popojdu. dělám. Vždycky popojdu, ale je to prostě za chvilku, jak kdyby jako začaly mizet zase mezi těma prknama zpátky dolů. Thor se jde podívat k oknu. A Oskar taky. Mhm. A nic nevidíte, ale z druhé strany, spod toho druhého okna, kdyby pod ním prostě někdo vrazil něco do toho dřeva a... Tore? Jdu se podívat do toho, k tomu druhému oknu. Vidíš pod tím druhým oknem rýhu, vidíš v té cestě pod tím oknem stopy, ale nevidíš žádnou bytost. Kam vedou? Okolo toho domu. Tak je tam prase? Prasečí stopy. Je tam prase? Prasečí stopy. Mm-hmm. A nevidíš, jo? Nevidíš to prase? Ne, tady ne. Můžeme se... Prosím, nechoďte ven. A v tu chvíli vidíte tu druhou svíčku, která se tak vystí do toho okna. A já myslím, že tady to dneska ukončíme. Tak, děkuji vám, přátelé, za vaše nasazení a děkujeme, že jste se dokoukali až sem. A příště budeme zase investigovat. A vyšetřovat, jo jasně, vyšetřovat a povídat si s prasátkama a s mravencema. Je takový hodně naturální teďka. Doufám, že si konečně zastřílíš pořádně. Takže určitě nezapomeňte koukat, protože to bude určitě zajímavý. Já věřím, že aspoň jednou vystřelím. Pokud jste rozlouskli něco, na co oni ještě nepřišli, určitě to napište do komentářů. Já si ráda přečtu, že to bylo pochopitelný. A uvidíme se příští týden na stejném místě ve stejný čas. A do té doby sledujte nerdfix.cz. Je to tak. Nerdfix. Ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Ah, yes.
To byl nejlepší intro. To už je moc koordinovaný. Ne, no, to bylo, když to byl chaos. Já nechápu, že jsme to jako dali prostě jen tak jako spadně takhle. Takovou hrtý. Jouvex, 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 jouvex. Co to znamená? Jouvex, jouvex. To nic není. Jenom musíš dělat do... Nesmíš dělat jouvex, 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 jouvex. Jouvex, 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 jouvex. No. Je to nejlepší. Pak to nejprve, není těžké. Ale musíš a naučí se rozmluvit. Musíš stát s dalšíma lidma a takhle... Ne. Jouvex. Bětko, ty jakož to nehrál, jak nevíš, jak je to zábavný. Nevíš. Takže... Vítejte... Ne, počkej, já vlastně nevím. Tak prosím. Ne, tak si to vem dneska. Ne, počkej, tak Pavel chce udělat trickshot. No dobře, no, ale šance byly astronomicky malý. Oh! Vyletěla ven, ale bylo to tam prakticky. Nevím, kde ji máš, takže ji najdeme příště. Aha. Zuzko, take it away. Děkuji. Oh! Ok, tak ještě jednou, naposledy. Máš? Já jsem ještě furt krvácím kostky, dobrý, už mám. Už to v pořádku. Už můžem. Už se na to vyšerte, prosím.